setkáváme při zpracovávání našich projektů. Děkuji kolegům z našeho zdravotního ústavu a z Akademie věd a jejich šéfů, že měli se mnou trpělivost a zvolili se k tomu tady něco pronést a nebo se připojit do diskuse a podobně. No a takže bych si dovolila teď uvést pana doktora Dostála, doktora věd, aby nám řekl, co vysledoval během projektu programu Teplice a ještě programu Teplice a dalších programů ve Teplicích a Prachaticích. Já si jenom ještě dovolím poznamenat i pro přednášející jednu věc. Máme tady ve zvyku vždycky, že to pro ty, které se nestihnou jít, natáčíme a potom je to spolu, pokud souhlasíte s tou prezentací, pokud ne, tak tam nemusí být na webu i s tou prezentací, která je tam teda ve tvaru, že to nejde z toho úplně kopírovat, takže to takhle zveřejňujeme. Dobrý. Vážení přítomní, dobré odpoledne. Já děkuji za pozvání a za možnost si to zavzpomínat. A je tam tak? Protože v podstatě teda tato studie v rámci několika programů Teplice je téměř biblický příběh, můžu slavit další. Protože začala v roce 1994 v podstatě, v rámci jednoho z projektů nebo programu Teplice, asi se... No já si nemůžu nic víc dělat teda asi. Je to, není, jo, je to lepší takhle. V rámci projektu Výsledky těhotenství, které vedl tady doktor Dejmek. Sbíral všechny porody, jak v Teplickém okrese, tak v Prachatickém okrese od roku nebo od května 1994 až do března 1999 a stratifikovaný vzorek, to znamená téměř přibližně 20% z těch porodů dohromady v obou okresech ještě bylo požádáno o poskytnutí vzorků krve při porodu, jak mateřské, tak pupečníkové. Já osobně jsem dělali jsme potom identifikaci imunologických markerů, vysvětlení imunoglobulínů, lymfocytů krve, ale hlavně můžeme dát další, prosím. Ale hlavně potom jsme všechny ty děti, od kterých jsme měli vyšetření těch vzorků, jsme kontaktovali po narození ve věku tří let a požádali jsme o účast ve studii epidemiologické, kdy se sledovalo zdraví těch dětí. Dělalo se to jednak ve věku 3 roky, protože to byla část, kterou kompletně teda platilo Ministerstvo životního prostředí a protože ty výsledky se zdály velice slibné, tak byla získána spolupráce americké epidemiologičky profesorky Spičilkové a sponzorství Health Effects Institute z Bostonu. Tato studie pokračovala, ale byl tam, než ty peníze zaběhly, tak tam byl roční odklad, takže tam máme část dětí, nebo polovinu dětí, lépe řečeno děti, které se narodily
97 a 98 v pozdějším věku. Ten projekt nebo to sponzorství americké skončilo tím stádiem do 4,5 roku a potom opět teda z prostředku ministerstva životního prostředí naší republiky pokračovalo sledování zdravotního stavu těch dětí až do 10 let. Je pochopitelné, že ty počty klesaly, protože jednak se některé rodiny vystěhovávaly a některé pediatry to přestalo bavit. Můžeme dál, prosím? Z toho předešlého, nebo z té první fáze, byla publikována řada studií vlastně s zahraničními autory. Nicméně toto bylo provenience české. Můžeme dál, prosím tě? Ta nemocnost, to znamená akutní onemocnění, včetně teda hospitalizací, bylo sledováno tím způsobem, že se souhlasem rodičů nám pediatři poskytli výpisy ze záznamů zdravotních, které obsahovaly teda jednak identifikaci onemocnění dítěte v kódu mezinárodní klasifikace nemocí, jednak datum, kdy se tomu tak stalo. Potom ještě ve věku 6 let jsme dělali takový kratší výzkum na výskyt alergických onemocnění. Na ty otázky životního stylu, bydlení, topení a podobně jsme měli údaje z mateřských dotazníků. Můžu další, prosím? Budu mluvit o onemocnění dýchacího traktu, čili o respirační nemocnosti. V podstatě máme 7 stupeň diagnóz, záněty horních srst dýchacích, záněty hrtanová průdušnice, záněty průdušek, pneumonie, angíny, záněty středního ucha a výskyt chřipky. A my jsme rozdělili ty oblasti nejenom teda na okres Teplice a Prachatice, ale ještě potom Teplice jsme rozdělili na dvě části, jednak na děti bydlící ve městě Teplice a na děti, které bydlely tedy mimo město v okresu Teplice. Vidíte, že ty okresy Teplice a Prachatice se výrazně liší ve všech ukazatelích, ale hlavně si všimněte, že počet obyvatel Teplic, města Teplice, je v podstatě téměř stejný tenkrát v těch letech, kdy se to dělalo jako počet obyvatel celého okresu Prachatice. Další slide. Všichni, doufám, víte, kde okres Teplice je. Podle doktorky Rychlíkové jsou v okrese nejméně dva velké a několik středních zdrojů spalovacích splodin a okres Prachatice je zvětištěm mnohem méně. Dál. Když jsme teda potom sebrali všechny ty diagnózy z obou okresů, tak vidíte, že 35% celkem jsou ty záněty horních svět dýchacích, to znamená prostá rýma, faringitidy a popřípadě kombinace. V tomto věku se prakticky ještě vůbec nevyskytovaly záněty dutin, nebo pokud se vyskytovaly, nebyly diagnostikovány. Tady vám ukážu jenom ty křivky pro děti, které bydlely ve městě, v okolí a dole v Prachaticích. Máme teda údaje do těch 10 let věku a incidence je ukazatel, který incidence vyjadřuje počet nově vzniklých onemocnění a udává se na nějaký počet. My jsme zvolili 100 dětí a rok. Takže tady hned první překvapení, které pro nás bylo, my jsme čekali, že nejvíc budou nemocný ty děti z Teplic, nebo že víc nemocné budou
Děti stepeny tady vidíte, že ty zánety hodí se zvýkacích prakticky od toho čtvrtýho roku jsou nejvyšší v Prachaticích. Dál, prosím. Je tomu tak i v prvních pěti letech života těch dětí, že mají i nejvyšší incidenci zánětů průdušek. Další, tohle je akutní zánět tkanová průdušnice, tracheitida. Převážně to teda byla ta průdušnice, je to takovýto dráždění, ten štěkavý kašel a zúžení. Tady je velice zajímavý jev, typicky pro děti, které bydlely ve městě Teplice, po celé období je prakticky teda dvojnásobně vyšší výskyt tohoto onemocnění. Pokud se týká tady toho píku kolem toho pátého roku, tak stejně s jistotou, i když průkaz těch data nemám k dispozici, je to nástup chození dětí do školky a zvýšení infekcí. Podobně tomu bylo s chřipkou, kdy opět teda děti bydlící ve městě Teplice měly po celé období i 10 let zvýšený výskyt chřipky. Další onemocnění by měl být zánět plic, pneumonie, nejvyšší v prvním roce života, potom pokles, ta frekvence je strmě dolů, ale ty počty jsou velice malé. Zaplať pánbu, v Ostravě třeba jsme viděli u dětí incidence kolem 20-30 na 100 dětí za rok. A to je taky důvod toho rozptylu, toho kolísání těch čísel. Zánět středního ucha, typicky popisovaném literatuře nejvyšším výskytům v prvním a potom ještě teda v druhém roce života. Nejvyšší ve městě Teplice a v okrese Teplice, prakticky tady ta křivka na Prachatické úplně plochá. A poslední je angína, která kromě toho nízkého výskytu v prvním roce života, nevím, jestli je to může to být diagnostikou, nevím, nemůžem si to představit, nejsem pediatr, nicméně pak v podstatě až na ten zestup v tom městě je ta incidence úplně plochá. Čili tady jsou jednak rozdíly ve výskytu v tom kontrolním, jak jsme původně mysleli okrese zeleném Prachatickém, tak nahoře na Teplicku. A ty incidence jsou, dá se říct, nebo ty rozdíly jsou závislé na věku těch dětí. Já pak ty průběhy shrnu, protože potíže v tom, že, jak jste si určitě všimli, ta incidence a výskyt těch onemocnění je kvantitativně rozdílný. Další slide, prosím. Tady jenom proto ukazuju, že pokud se týká výskytu na jaře, v létě, na podzim, v zimě, ve všech třech oblastech je to v tomto případě lití tracheitidy naprosto totožné. Další slide. Angíny v podstatě ten typický průběh s minimem v létě a maximem na podzim a poklesem se zimou nemají. Já myslím, že každý z nás měl v létě nejméně jednou angínu. Další. Tam mě vypadl jeden slide, ale nebudem se k němu vracet. Jsem chtěl říct, že na rozdíl od těch virových chorob u bronchitid a u tracheitid, chřipka má pochopitelně maximum výskytu až v zimě. Tak a teď se vracíme k porovnání výskytu těch jednotlivých onemocnění mezi těmi třemi oblastmi.
A tady vidíte, že nejvyšší výskyt zánětovodních sezdychacích je u dětí na Prachaticku. Tohle je součet. Víte, mě přeskakují slajdy. Nevracuji se, já to řeknu sám. Nevracuji se, jo? Zůstaneme tady. Jak jsem říkal, ty absolutní počty tady u těch chorob, jak jsem vám ukazoval, se lišily v tom, že každá nemoc je hodně častá. Aby jsme mohli porovnat tu spektrum, která o nemocnici projevovala více nebo méně v těch jednotlivých oblastech, tak jsme vzali celkový počet onemocnění, čili udělaný diagnóz v těch jednotlivých oblastech. A čirou náhodou ve městě Teplickém a v Prachatickém okrese to bylo dohromady 2200 přibližně, to přesný číslo nevím, a v těch Prachaticích to bylo jenom asi o 50 méně. Čili absolutní počet všech onemocnění a z toho jsme spočítali procentuální výskyt jednotlivých z těch 7 druhů těch onemocnění. Takže ty horní cesty dýchací byly v Prachaticích nejvyšší, průměr byl kolem těch 50%, potom v tom, řekl bych, venkovštější části Teplického okresu a nejnižší úplně byly u těch dětí bydlících ve městě Teplice. Další slide, prosím. Jo, tak jsem tě osočil, já jsem si to přehodil, až jsem dozadu, takže to jsou ta čísla, která nebylo po 2200, ale vidíte, že to je stejný, tohle a tohle. Další, prosím. A teď, když vyhodíme ty horní cesty dýchací, tak nám zbydou těch 6 chorob. Vidíte, že tady je ten vysoký výskyt tracheitid, vysoký výskyt chřipky. V prvních 3 letech hlavně vysoký počet zánětů, nebo nejvyšší počet zánětů středního ucha a zápal plic, to vše tedy ve městě Teplice oproti Prachaticím. Ty tonzilitidy, angíny, tam mají stejný výskyt a průdušek je o něco málo víc v tom okrese Prachatickém. Takže na základě tady toho, já to řeknu hned teď, i když to mám v závěrech, považujeme-li ty rýmy a záněty faryngu za poměrně lehčí onemocnění než všechno ostatní, tak můžeme říci, že ty děti v tom městě Teplice byly kvalitativně nemocnější, to znamená, že měly vyšší počet závažnějších onemocnění. Když půjdeme dál, tak vidíme, že prakticky velice podobný rozdíl je mezi těma dětma z města a z periferie okresu, s tím, že tady ta otitiva, čili záněty středního ucha, záněty plic se od sebe nelišily a že tady převládala angína na té periferii, teda ta plic. Další slide. Ukazuje do počtu jenom porovnání Prachatic a okresu Teplického a v podstatě na mě, já se nebojím uzavřít, že ta periferie toho prachatického, toho Teplického okresu, říkám periferie, ale teda větší část toho okresu byla podobnější z hlediska nemocnosti spíše zelenému okresu Prachatickému než zdravých dětí ve městě Teplice. Což asi teď už budeme u závěru, nebo ještě tam budou alergie, já bych přeskočil, půjdeme dál, aby prosím tě, ještě dál. A tady jsou závěry, čili shrneme-li ten časový průběh výskytu nemocí, tak byly v podstatě 2 typy. První byl takový sestupný trend,
tomu 10. roku s tím, že vrchol byl v prvním nebo v druhém roce, anebo ve 4. a 5. roce, jak jsem říkal, velice pravděpodobně vychození do školky. A nebo potom u angín a u chřipky prakticky téměř stejná incidence po celých 10 let. Další. Čili město Teplice nejnižší výskyt zánětu horních se zdýchací, nejvyšší výskyt chřipky, největší výskyt tracheity v celém období a nejvyšší výskyt zánětu plic a zánětu středního ucha v prvých 3 letech. Naproti tomu děti v okrese Prachaty se měly nejvyšší výskyt horních cezdýchacích a zánětu průdušek v té prvé polovině sledovaného období. Dál. To už jsem v podstatě řekl, takže můžeme jít ještě dál, Evo, prosím tě. Jak už bylo uvedeno v tom v názvu přednášky, prakticky ministerstvo životního prostředí platilo skoro všechno a část toho bylo finančně podpořeno tím Health Effects Institute v Bostonu. A v tom období, kdy tady byly dva projekty a koordinátorkou byla profesorka Hertzky-Chiroto z Kalifornie, z Davisu, z Univerzity Kalifornie. Dál, prosím. Poděkování si zaslouží spoustu pracovníků z našeho oddělení vedeného panem doktorem Šrámem, jak už jsem říkal, profesorka Pečeltová a její spolupracovníci. Nesmírný kus práce v tom udělal Jirka Nožička z Prachatic, Franta Kotěševec, Ivan Beneš a při analýze Valichikova, takže já všem přítomným velice děkuji. Skokanová průcha, imunologové, Lenka Dostálová dělala veškeré databázování. No a pochopitelně nejvíc práce udělali pediatři a pediatrické sestry v obou okresech. V té první polovině se dá říct, se zúčastnili úplně všichni a navíc jsme velice ocenili, že v té fázi do těch 3 let, kdy to platilo ministerstvo životního prostředí, to dělali jak ty sestry, tak ty lékařky a lékaři zdarma všechno. Teprve potom, když přišly lepší peníze, jak jsme tenkrát říkali, tak jsme mohli jejich práci odměnit. Takže až tě než skončím, můžu další slide. A ten je o něčem jiném, protože jistě z programu víte, že teď bude následovat část, která se bude týkat částic, ultrajemných částic a pokud by vás to zaujalo, tak jsme vám jenom chtěli říct, že kromě toho projektu Rychlíkové běží další projekt, který není přeshraniční, ale je evropský a kdybyste se potom někdy chtěli poučit, tak tady jsou webovky a ten projekt prakticky teda poslední informace, další slide, poslední už opravdu, spočívá v tom, že se měří už koncentrace ultrajemných částic v 5 městech evropských. Tady jsou jmenovány teda ústavy, které se toho zúčastní, včetně našeho ústavu nebo našeho pracoviště a s těmi koncentracemi ultrajemných částic budou korelovány údaje o denní úmrtnosti a o denních hospitalizacích. Takže nezlobíš se, že jsem si udělal reklamu. Já vám děkuji všem za pozornost. Děkuji Mirkovi Dostálovi, nám v hlavě vypudil vzpomínky na sledování Teplic a zdraví, a které bylo objevné a úžasné a bohužel nějakým záhadným způsobem najednou skončilo. A že nám taky
oznámil o tom, jak vypadá další práce, kterou pan doktor Šrám a pan doktor Dostal a celé jejich společenství Vlasta a další provádějí. A myslím si, že to je velmi zajímavý projekt a váže trochu také na ten náš, o kterém bude mluvit Ivan Beneš. A já bych teda poprosila pana doktora Beneše, který by vás seznámil s další činností, která se na poli kvality ovzduší a dopadu na zdraví dělá v severní Čechách. Si po trošku štrpělivosti, než tyhle ten stroj nestartuju. Nebo nezapomněl na diskusi? Jo, ano, tak to dobře, protože jsme se vlastně dohodli, že uděláme krátkou, krátkou diskusi po každém vystoupení, protože kolegové jsou zdaleka a budou se cestovat. Tak, co to? Povědějme. Tak pak, na půdě studie slyším asi po třetí představení projektu Teplice, protože na chatě teda bych měl říct. V podstatě ve všech případech z toho pak interpretuje zhruba ten zdravotní stav dětí v těch okresech, bylo zhruba svaté, protože ten jeden byl celku čisté, ten jeden byl dosti špinavý, nečištěný, když to řekl. Souhlasíte s takovou interpretací nebo ne? Problém je v tom, že kromě toho, že byl a ještě pořád je jeden okres nečištěný a druhý poměrně čistý, tak ty oblasti, které jsme definovali, se silně liší prostředím životním. V tom městě pochopitelně teda, ať už je to znečištění dálkový, jakýkoliv, tak je, řekl bych, více nebo méně vysoké lokální znečištění stopenišť a z dopravy. Takže na druhé straně teda v tom zeleném okrese vedou alergie, který jsem přeskočil, hlavně teda alergická rýma. A ty horní cesty dýchací, které tam jsou vysoké, mají silnou alergickou složku. Takže v podstatě, pokud se nedá měřit přímo znečištění nebo úroveň znečištění plotna pro jednotlivé děti, ať už teda pomocí kysovských souřadnic, bydliště, nadmořské výšky a podobně a korelovat to s nemocností, nebo pokud bychom neměli personální monitory, tak je velice obtížné to připsat hodnotám znečištění, které se měří na jedné centrální stanici. Čili je tady určitý problém. A předpokládat, že třeba ty bronchitidy, tak jak to prokázáno, fungují na to, že když je po 4 nebo 5 dnů vysoká koncentrace polycyklických aromátů a čím pádem částic PM2,5, takže pak nastupuje mnohem častěji bronchitída, tak na druhou stranu to může platit, nebo platí převážně v těch Teplicích, ale řekl bych, že většina těch bronchitid, těch čistých prachaticích vzniká, nebo je facilitována jiným způsobem. Takže z hlediska téma pro všechny prachatické děti, vysovský údaje, kdyby to někdo uměl spočítat, nebo? Musím se o to pokusit, ale myslím si, že tady mezi námi jsou různí schopní statistikové, kteří by to uměli. Bych chtěl ještě jednu poznámku, že je smutnou realitou a doktor Beneš to zpracovával ochraně duší v roce 2011, když se k tomu nepřihlásil, pokud se nemýlím,
Když se srovnává současné znečištění ovzduší v Teplicích a v Prachaticích, tak z hlediska PM2,5 je to skoro stejné. A z hlediska benzo a pyrenu jsou na tom Prachatice dneska ještě hůře než Teplice, i Praha. Což považuji za smutnou záležitost, je to výsledek cen, zejména zvyšujících cen zemního plynu. Já jsem taky se už další dobu nekoukala, jak vypadají Prachatice a Ústí nad Labem nebo Teplice, ale nevím. To ta poslední smogová epizoda nebyla kdo ví jaká. Ale já teď, já pak se zeptám... My se bavíme o ročních průměrech. Já můžu klidně říct, já jsem z Prachatic, takže určitě my tam moc zemní plyn ani snad nemáme, takže určitě na tom dost záleží. Myslím se, že ta připomínka byla dost věcná. A já jsem toho zastáncem, akorát, že prostě když žijete v lesích, tak nedonutíte lidi topit plynem. Takže jenom, že ano, je to na místě. Krásná odpověď. Či se někdo chtěl zeptat? Já jsem jednak se chtěl zeptat se z toho, že z těch grafů a z toho všeho to nějak nevyplývá. Když se jdeme okres Teplice, tak okres Teplice je velice tedy složitá záležitost z hlediska ovzduší a všeho. Já jsem v Ústí žil 12 let a měl jsem možnost, dělal jsem dokonce i ochranařinu na celém kraji Ústeckém, takže něco o tom vím. A tam je rozdíl, jestli se to veme ze zhora z Krušných hor, nebo někde ze začátku Středohoří, anebo jestli se to veme z té vyloženě inverzní části na dně teda té prolákliny, že? Od Krušnohorské. To je jedna věc, která jako nějak z toho nevyplývá, jestli ty rozdíly byly, nebo jestli to bylo nějak průměrovaný, nebo jak to prostě bylo, protože ty výsledky musí být na každém tom areálu jiné. Každé té třetině teda toho okresu, abych tak řekl. No, jinak samozřejmě to, ta otázka inverze tam je trvalá v podstatě v té oblasti, že jsem tam měl žil, tak se vědělo, že třeba tam byl chlor hlavně v Ústí, že koncentrace chloru v ústecké nemocnici je třikrát vyšší, než je povolená norma ve výrobná chloru. To je jenom na okraji. Pochemie se polepšila, takže a chlor jsem nedal někde měřit, že to nešlo. To vždycky říká. No, my jsme úplně na samém začátku to stratifikovali a dělali jsme v podstatě, porovnávali jsme děti, které chodili k doktorovi, prudce, v Duchcově, v Bílině. Tam jsme viděli rozdíly, ale když to tak vemete, tak ten počet dětí, jedna, která byly nízké, a jednak to byla vždycky otázka skupiny tří nebo čtyř pediatrů. Jinak pochopitelně to je to, co jsem říkal, chtělo by to prostě ty děti hodnotu podle místa bydliště. A druhá věc je, jak jsem ukazoval ty křivky, že je stejný sezónní výskyt všechno těch virových chorob v těch oblastech. Tak mě to beru jako důkaz toho, že ta kinetika té nemocnosti tam mezi prostě je stejná. Že tam nemůže být žádný závažný faktor. No, typicky se chová takové znečiště. Shodou okolností. Mě teda fascinovala jedna věc. No, zima nedovolu, že? Jo. Od zimy nejdeš. No to je to, že děti přijdou do školy, že? Ale začnu na sebe bioaerosoly prostě. Chci dodávat navzájem. Ale mě fascinovala jedna věc, že jsi měl u některých diagnóz největší nemocnost v tom nejnižším věku, kdy ještě děti nedocházejí do kolektivu. A relativně byly vlastně hodně nemocné a pak ta nemocnost se během života snížila. Ty jsi vlastně měl kohortu úžasnou,
která se vyvíjela, a teď bych se tě chtěla zeptat, jestli to snížení nemocnosti byla záležitost vývoje toho dítěte, respektive té skupiny dětí, nebo té kvality ovzduší? No. Já jsem na tohle odpověděl tím, že v podstatě těžko mohu odlišit efekt kvality ovzduší a efekt lokálního prostředí. Ale ta nejvyšší nemocnost v prvém roce věku byla u pneumonie. Viděl jsem to i u ostravských dětí. Potom byla největší nemocnost u bronchitid. K tomu se těžko mohu vyjádřit, proč. A potom byla největší nemocnost v prvních dvou letech u otití, u zánětu středního ucha. A to je opakovaně publikované, to je zákonitost, tak to chodí. A je strašně zajímavé, že teda ve velice zlečištěné Ostravě tomu tak není. A že všechny děti ostravské mají vrchol otití ve čtvrtém a jedna skupina dokonce až v pátém roce. Takže není to tak jednoduché, jak to vypadá. Děkuji. Ještě jsou dotazy k panu doktoru Dostálovi. Já bych se pracoval jednu věc, jako v podstatě takovým výkladem široké veřejnosti jsme schopni platit pouze jednoduše, že vlastně nelze nic prokázat. V lepším případě dokonce, že v českém prostředí to je horší, ale jako prostě chtěl by to nějak prostě ty závěry trochu udělat tak, aby se s tím dala široká věho bez větších rizik seznámit všechno. Myslím, že to je těžké. Dobře, takže kdybyste potřeboval pro širokou veřejnost, tak prenatální expozice polycyklickým aromatickým uhlovodíkům u těchto dětí prokazatelně snižuje nebo ovlivňuje hladiny IgE při narození, to znamená ovlivňuje vývoj imunitního systému směrem k produkci alergií, dále evidentně teda mění vývoj imunitního systému i podle zastoupení jednotlivých lymfocytů v periferní krvi. Dále bylo prokázáno, to byl ten slide, kde to bylo všechno, že topení uhlím zvyšuje nemocnost dětí. Bylo prokázáno, že topení uhlím ovlivňuje negativně fyzický vývoj dětí, že ve třech letech mají nižší výšku a menší váhu. A bylo bezesporu prokázáno, že předchozí expozice polycyklickým aromatickým uhlovodíkům a PM2,5, což je logické, přispívá ke vzniku onemocnění bronchitidou. Je to otázka 5 dnů. 5. den po zvýšené koncentraci těchto látek onemocní, je vyšší pravděpodobnost, že dítě onemocní bronchitidou. Z toho, co jsme prokázali potom jenom v té, řekl bych, ekologické studii, kdy jsme porovnávali jenom místo bydliště, jasně vyplývá, že děti žijící ve městě, kde předpokládáme větší expozici oxidu dusíku, polycyklickým aromátům, jsou tíženější a častěji nemocné, hlavně v tom nižším věku, a že u alergických onemocnění typu tedy alergické rýmy záleží nejenom na genetické dispozici rodičů, to se projeví u sourozenců, ale
ohledně na míře expozice pilům, což jsou ty vysoké frekvence alergických rým v prachaticích. A že další závěr z toho může být, že jak astma bronchiále ovlivňuje respirační nemocnost dětí, že ji zvyšuje u těch dětí, u kterých bylo podezření na astma až dvakrát, takže i výskyt alergické rýmy jeden a půlkrát zvyšuje výskyt onemocnění cest horních se zvýchacích u dětí na prachaticku. A to jsi ještě neřekl, že pan doktor Bejmek a Erwaher to spočítali z neprenatální expozice prvním trimestru, který to bylo, a nemocnosti dítěte na onemocnění dýchacích cest do 3 let. A vyšší to bylo v Teplicích než v Prachaticích, a ten vztah číselný byl publikován, tak si ho zachovali pamatuju, že 33%, je to takový papír. Asi jo. Ještě nějaký dotaz? Ještě, jo. Já nemám dotaz, ale rád bych řekl, jak jsme byli motivovaní, když jsme program Teplice kdysi zadávali z Ministerstva životního prostředí. Protože to je důležitý v kontextu právě té diskuze, která teď tady proběhla. My jsme si od toho slibovali, že získáme prostředky ze státního rozpočtu na skutečný program ozdravení životního prostředí v Severočeském kraji místo těch deklarativních výkřiků, který se objevovaly v oblastních plánech rozvoje Severočeského kraje a který nikam nevedli. A chtěli jsme, aby prostě energetiku jsme donutili skutečně odcíření a lepšímu zachytávání prachu, aby jsme docílili lepšího utlumení ohňů a zápal na povrchových dolech a aby se prostě taky něco udělalo s dopravou v Severočeských nedůvodných plánech. A musím říct, že program Teplice nám pomohl k prosazení mnohých z těchto opatření právě tím, že nejen ukázal na ty prokazatelné zdravotní důsledky, které mají koncentrace nejen těchto škodlivých vzduší, ono to je komplexní problém, který pak souvisel i se sociálním složením obyvatelstva a s tím spojenou třeba životosprávou jejich a s dalšíma věcma, o kterých nás právě tenhle ten průzkum přesvědčil, že nemůžeme spoléhat jenom na to svět všecko na životní prostředí. Že musíme taky zkoumat, jak se chovají ty domácnosti, jestli tam rodiče kouřejí těm dětem v domácnostech. A taky samozřejmě na to, jak kvalitně je tam voda, jak kvalitně se ty lidi stravujou a další věci. Takže na jednu stranu nám to pomohlo, na druhou stranu nám to upozornilo na to, že nemůžeme se soustředit jenom na tenhle jediný problém, ale že se musí prostě ve spolupráci se zdravotníky řešit daleko komplexněji celý ozdravění Severočeského kraje. A tam se to povedlo, protože tehdy tomu naslouchali i tamní funkcionáři. V Ostravě mají tito kolegové poněkud stíženější podmínky, než měli tenkrát u nás. Děkuji. Ještě dotazy nebo připomínky? Jsme vyčerpáni. Tak já bych ještě jednou poděkovala panu doktoru Dostálovi, moc vám děkuju. A těším se, až budeš vlastně se někdy vyprávět na pokračování další výzkum, protože vlastně ten úžasný vzorek populace, který Mirek pracně získal a celá léta sledoval, myslím si, že si zaslouší ještě další vyhodnocení. Já bych poprosila pana doktora Ivana Beneše, kandidáta věd ze zdravotního ústavu Ústí nad Labem, který je vědeckým vedoucím projektu Cíl 3 potrajemné části CF Erzgebirgskreis a Ústeckém kraji a zdravím. A tady vám řekne, jak měříme nás na zdravotním ústavu potrajemné části. Dobré odpoledne, jmenuji Jakýš Vostřina, Ivan Beneš. Já bych ovšem nejdřív, než začnu mluvit o tomhle, utrajených částicích, navázal trochu na tu diskusi, protože vlastně pocházím z Teplic a začali jsme s tím projektem Teplice. Ten měl ovšem jeden negativní dopad, protože
jak řekl inženýr Rýha, ta opatření proběhla, povedla se a ovzduší se zlepšilo, tak si všichni začali myslet, že to je výborný a proto se můžeme daleko víc dovolit. Výsledkem toho je to, že nám tam vyrůstají různé továrny, které nikdy v světě nechtějí a podobně, no, takový je život. A peníze plynou do Ostravy, která tenkrát, ačkoliv probíhal prodám Teplice, tak probíhal i prodám Slezsko, tak tam se nedělo nic. Dobře, pokračuje takhle dál. Tím pádem to tu knihy vyvěstím. Ty jsi udělal ty výši. Takže, protože skončil prodám Teplice a dál již nebyly peníze, navíc zrušili jsme okresy, tím pádem spadly Teplice pod Ústí nad Labem, já už říkám pod Labem, a tak se stalo to, že přestali mít peníze a všechno se rozstěhovalo do Ústí nad Labem. Ovšem tam nás oslovili kolegové z Drážďan, podobně jako program Kufírek, jsou i oni v tomto případě leading partner a udělali projekt týkající se úterní částic. To jsou částice, které jsou v podstatě pod 1 mikrometr. Ta definice je různá, někdo říká pod 100 nanometrů, někdo říká pod 1 mikrometr. Ale to myslím si, že není tak úplně podstatné. Důležité je, že to jsou daleko menší částice než byly. A k tomu budu mluvit. Takže nyní bych jako ve stručnosti vás seznámil s tím, co to úterní částice jsou, protože to málo kdo tak nějak si dokáže neživo představit. Zde máme částice velikosti PM10, zde máme částice o velikosti 2,5 a pod 100 nanometrů jsou tyto divné částice. Zde nahoře vidíte srovnání s částicemi, které se běžně vyskytují v životním prostředí. Tak okolo těch 10 mikrometrů jsou buňky a pilové částice. Částice PM2,5 jsou přibližně ve velikosti bakterií a částice ultrajemné jsou ve velikosti virů a případně již samotných molekul. Co to má za následek? Následek to má ten, že tyto částice, když jsou vdechnuty do organismu, tak dokáží procházet celý buněčnými membránami. Já se omlouvám těm, kteří tento obor studovali, budu používat trochu nevhodné termíny, ale v podstatě prochází přímo do krevního oběhu, kde potom, řekněme to laicky, působí na plechu. Tady vidíte asi, jak to vypadá. Ty částice o velikosti 10 mikrometrů, čili PM10, jsou zachycovány bronchu a bronchiola. Částice PM2,5 již dokáží dojít do nižší části plec, kdežto částice PM0,1 dokáží dojít až do plicní sklípku a potom i dále do krevního oběhu. To sebou přináší ovšem jeden problém. Ten problém je v tom, že ultrajemné částice jsou tak malé, že také nic nemáží, že mají velmi malou hmotnost. Ta hmotnost je 3% z tohoto dešťové částice PM2,5 činí 97% prachu. Čili když odebereme PM2,5, tak PM2,5 máme 97% těch částic větších a 3% částic menších. Ovšem, uděláme-li
srovnání počtu, pak zjistíme, že je tomu poněkud naopak. 88% všech částic je v velikosti P01 a 12% je ve velikosti PM2,5. Pokud srovnáme průměr částic a poměr jejich povrchu vůči objemu, tam je to celku jasné, protože se jedná o objem počítáme s R3 a takže to volku posvědnu, musí si opisovat. A objem je, se počítá vlastně z premostněny toho průměru. V rámci projektu Ultraschwarz se provádí odběry a měření na dvou místech, jednou jedním je Ústí nad Labem. A tentokrát musím říct, že teda Ústí nad Labem nebylo vybráno proto, protože jaksi je to metropole hned po Praze, že jo? Ale protože tam je daleko víc obyvatel a tím pádem je možnost získat daleko víc zdravotních dat než Teplicích, které byly také uvažovány. A druhé místo je Annaberg Buchholz, což je takový prachatický okres v Německu. A v této části pod Krušnohoří na saské straně jsou také největší stížnosti na to, že z Čech jim tam přichází špatné suší. Oni tomu říkají Katzenreck. Co v rámci projektu Ultraschwarz se měří? Vidíte, je toho poměrně hodně. Tak částice PM10 jsou měřeny běžně měřící sítě Českého hydrometeorologického ústavu. Částice PM2,5 se měří jak teda jejich koncentrace pomocí systému PETAWATCH, jak v Arabergu, tak v Ústí nad Labem, ale současně pro koncentraci i analýzu se odebírají vzorky na velkoobjemových zařízeních ve frekvenci 1:6 a ty se potom dále analyzují. Vidíte, že se analyzují na polycyklické aromatické uhlovodíky, na elementární, organický a celkový uhlík, stanoví se v nich ionty prvky. V rámci toho projektu probíhá i kampaňovité měření částic PM1, to je proto, protože na tyto částice existuje velkoobjemové odběrové zařízení, na menší bohužel není k dispozici. Tam se měří teda koncentrace částic PM1, odběrají se vzorky, které se dále analyzují, dělá se z nich organická analýza na obrovské množství sloučenin pro analýzu zdrojů, o tom bude zde samozřejmě přednáška, já to jenom načrtnu, a stanovuje se pro určení zdrojů elementární organický a celkový uhlík. Na jednu tabulku se by to nevyšlo, takže budu pokračovat. Dále se stanovují ionty v polétém traku, v prašném horosolu v velikosti 1 mikronu a prvky, prvková analýza pomocí ICP-MS. Německá strana vyrobila a poskytla pro Ústí nad Labem monitor SAZI, což se dřív dělal, byl tzv. Black Smoke,
tyto saze se měří na obou měřicích úsev kontinuálně. Potom k tomu se měří doprovodné meteorologické parametry a měří a dále odevírám i ultravirné částice, a to v 11 frakcích, tam ne všechny jsou ultravirné. A to se stanovuje teda jejich počet, to se dělá přístroje, který vyrobila a poskytla německá strana. My odevíráme ultravirné částice a stanovujeme jejich koncentraci, hmotnostní koncentraci tedy. V tom se stanoví pomocí metody PIXE prvky a polycyklické aromatické uhlíky. Tady jsem si dovolil od kolegy z Německa převzít obrázek, který ukazuje, jak ten přístroj pro měření sazí a ultravirné částice vlastně vypadá. To horní je na měření sazí, to, co není vidět, je monitor ultravirových částic. Při odběru vzorku musíme dbát jedné věci, totiž ten odběr vzorku je v podstatě nejpodstatnější částí celého procesu. Pokud odběru špatně vzorek, pak mohu analyzovat sebe lépe a dostanu stejně špatný výsledek, pokud tedy náhodou neumím věštit. To já neumím. K tomu teda se sledují klimatická a povětrnostní data. Budeme mít dispozici data o dopravě. Doprava se sčítá fosílem hlavem. A na Berku ne teda přímo, ale asi na 5 místech okolí tohoto města. A tohle je záležitost spíš tady Evy, takže je tam něco nepřesně, tak ona to jistě uvede na pravou míru. Já si myslím, že kolegové z Osiregu už se všimli. Chybí tam denní sledování denní úmrtnosti. Pustíme tam. Jo. Tady vidíte tato tabulka, není proto, abyste se pokoušeli přečíst ten recím, co je na ní napsáno. To mě jenom pomohlo, aby mohli vybarvit ty sloupce. Zde vidíte vlastně všechny komponenty, které se sledují, a v průběhu zimní kampaně, jejíž analýza už je dokončena, tak jsem se snažil jenom porovnat průměrné hodnoty, které jsou větší buď v Araberku nebo v Ústí nad Labem. Ten první sloupec znamená vždy Ústí nad Labem, ten druhý sloupec je Araberk. Vidíte, že Araberk je většinou zelený, takže logicky v Arabergu je zřejmě o něco lepší ovzduší než Ústí nad Labem. Kdo by to čekal taky, že? Přejdu k ultravirovým částicím, které jsou vlastně takovou nosnou komponentou tohle stavu. Provádíme odběry odběrových zařízení módy. Zde jsou uvedeny frakce, na které jsou odebírány. To jsou údaje, které jsou od výrobce. Ty analyzujeme metodou PIXE a kapalinovou chromatografii s fluorescenční detekcí. Sleduje se celkem 17 prvků, všechny byly v tomto nalezeny. A sledujeme i k
12 policyklických aromatických polovníků, jsou to ty, které označuje EPA jako critical polytense. Z těchto údajů, které získáme, se zjišťují, se pokusíme zjistit zdroje o tom, co se nám už povedlo, či nepovedlo, bude jedna z dalších přednášek, asi příští. A to je ovšem velmi komplexní činnost, proto je také, a také těch zdrojů může být mnoho, proto je i velký počet sledovaných komponent. V některých případech ovšem se nedá zjistit, zdali ten zdroj znečištění ovzduší pochází primárně z určitého zdroje, anebo vzniká sekundárně třeba reakcí přímo ovzduší. To vám ukážu na videu, kterým bych si dovolil tuto přednášku zakončit. A to video by mohl být podnět i pro jisté diskuse, které se týkají Ostravy, protože tam se hádají dvě skupiny, nebo diskutují dvě skupiny, na téma tady to znečištění pochází z nerealitních vlastnic, či jak se to dneska jmenuje? Mital. Tento ústav, který s námi také spolupracuje, já teda nevím, jestli spolupracuje s projektem Ufirek, tak tento ústav provedl jistou analýzu rozptylu a proudění vzduchu a to vám předvedl. Mluvám, že je to takhle složitý, ale... Já jsem si Windows 7 nevymyslel. Běží to. Tady vidíte, jak Tracer 18.5. roku 2011 sledoval, jakým způsobem se pohybují škodliviny v severočeské bahnové oblasti. Já se tam moc nevidím. To vidět. A všimněte si, že vlastně často se stává, je to po půl hodinách, jo? Že vlastně velmi často dochází k tomu, že ty škodliviny se začne zdrojů v tom pánevní oblasti nežije smísí a potom se vypláchnou jakoby směrem do Německa. Tady to je krásně vidět. To je děsný, co? A tohle to udělali teda změření, které udělali společně s českým hydrometrem Betterbet. ČMU. Prosím tě, co na tom vidíš? Jaký jsou to znečišťující látky? No, to je Tracer. To není přímo trosto, ale tady vidím, že z jednotlivých zdrojů ten Tracer se bojuje třeba i tomu druhému zdroji, tam se smísí a teda potom se to vypláchne dál. Což teda vidíš, jo? Všechno dohromady a najednou se to vypláchne dál. To bylo uděláno proto, protože na německé straně si velmi často si stěžují na to, že jim tam páchne něco, co by se dalo jako kočičinec. Oni tomu říkají Katzendreck. A ty stížnosti jsou tak se snažili určit zdroj tohoto zápachu a zjistili, že vlastně to nemohou říct, protože předtím se ty emise z jednotlivých zdrojů se
ty se vlastně smísí a teprve potom se vypláchnou. Takže ani není možno říct, jestli to pochází přímo z toho zdroje, anebo jestli to vzniká až sekundárně smísením tělesných. A to by třeba bylo možno vidět i na tom Ostravsku, jestli teda, když tam dochází k těm vysokým koncentracím, jestli teda to bylo takhle, že vlastně té sekundární emise. To je trajektorová analýza, ano. Ta se umí počítat i prostějším způsobem pro určitý epizody a se zakreslení do mapy, to mám s tím zkušenou, když jsme řešili ten custom rec, co je vždycky učitý. No, tak vidíš, že tohle to by mohlo k tomu problému toho Ostravska třeba i možná přispět. Já to nevím, ale takový je můj názor, protože jsem slyšel různé přednášky právě na toto téma a záviselo na tom, kde přednáší. Někdo říkal Mital, někdo říkal ty Bartovice, nebo jsou Bartovice, že jo? A protože to zrovna foukal vítr jako ho tam kuť a to by do toho mohlo vznést světlo. Já ještě se vrátím k těm ultravým částicím. Tam je totiž ještě takový drobný problém, a to v tom, že například pro povolení rozšíření elektrárny v Ledvicích, které povolilo ministerstvo životního prostředí a všichni ostatní pověření, tak tam se mluví o tom, že se zvýší hmotnost prachových částic o 8%, přičemž ten výkon té elektrárny stoupne z nějak 200 na 660 MW, tak nějak. A jenomže, jak jste viděli, tak ty ultrajemné částice, které nikdo nezachytává, nehrajou roli v té hmotnosti, ale hrají roli v tom počtu. A ty na sobě nesou právě ty škodliviny a sám jsem slyšel přednášku od jedné italské profesorky, která hovořila o tom, že která převáděla histologický řezek, že částice, které jsou ultrajemné, dokáží proniknout přímo do orgánů, měla histologické řezek z jater, z ledvin, někde v Itálii. Takže to může ještě potom být veliký, já bych nechtěl říct průšvih, ale může to mít daleko sáhlé důsledky pro zdraví těch lidí, kteří v okolí té elektrárny žijou. Protože ještě notabene, když jsem mluvil s představiteli ČEZu na toto téma, tak jsem najednou viděl, že ta elektrárna vlastně se chlubí moderním způsobem, že teda komín a chladící věž jsou dohromady. A když po lehké diskusi s těmito lidmi jsem dostal závěru, že to má veliký význam, protože se ušetří jedny základy. Jinak ty dvě věci jsou naprosto nezávislé a oni dokonce nechtějí, aby to spolu jakýmkoliv způsobem interagovali. Takže... No a komín je nižší, jo? Komín je nižší a přitom při ty výšce to udolí, to samozřejmě jistě bude hrát to, ale teplota spalin bude samozřejmě taky nižší. Děkuji za to pozornost. Děkuji, já bych jenom chtěla dodat. Komín je vždycky lákavá záležitost pro investora. Já děkuji panu doktoru Benešovi a kdo se chcete na něco zeptat? K tomu, co zde bylo přednešeno. Jsem vždycky zubě tam. Já bych se chtěl zeptat, vy jste zmiňoval
flex pop, jestli to nebylo zaměněno v flex carbonu, že to se používá jako jedna složka z toho uhlíkové saze, které se tiská právě do souvislosti taky s klimatickým dopadem. Tak to byla jedna otázka, jedna poznávka k tomu, co jste říkal na konci. Já jsem se zajímal o EJANA, modernizaci elektrárny Prunéřov, a tam nejenom, že se vůbec nezabývali ultrajinými částicemi, a tam se nechtěl zabývat ten částicemi velikosti PM2,5, ale je tam jinak stejný problém, co jste říkal v Lervicích. Prostě místo 150-metrového povína se postaví chladící věž, kterou se prožinou jak ty spaliny, tak teda ta chladící voda a prostě ani rozprová studie se těmi jemnými praktickými částicemi nezabývala, takže ono to asi v těch severních Čechách, v tom Ústeckém kraji, bude jako podobný velice, velice případek. Určitě to tomu nelze nic jiného dodat, než souhlas. Takhle to skutečně je. A to Black Smoke, je to ten Black Carbon, to co se může. Oni tomu říkají Black Smoke, ale to už je teda musím... To je starodávný terminus. To je ale starodávný způsob měření, který byl převažoval řeci v Anglii v nějakých těch 80. 90. letech. A stále se ze strvačnosti tam měří. I se měří, už i teda Chorvatsko, myslím, Slovensko tam to zkouší taky měřit, ale u nás se to nějakým způsobem nevžilo. My máme rádi ty částice. Protože to vím, že to se historicky vzdávalo ještě ve starých učebnicích. Ano. Právě Němci se hodně zaměřují na ten black carbon, protože zjistili, že po oxidu uhličitém je to druhý nejsilnější faktor podílející se na změně klimatu. A zároveň se to dá politikům dobře vysvětlit v tom, že to je součást právě těch jemných nebo ultrajemných částic, protože Němci podle jejich inventáře zjistili, že hlavním zdrojem toho black carbonu v Německu jsou dieselové motory různé, od lokomotiv přes lodě až po auta, a zabývají se tím. Já když jsem volal na ministerstvo životního prostředí, tak mi řekli, že neví, kolik v Čechách produkuje black carbon. Takže proto jsem nevěděl, jestli to je ta stará věc, o které mluvila Jana, nebo ta nová, v Německu se tomu věnuje docela jako velká pozornost, a německý stát třeba má problém subvence, montování filtrů do aut s dieselovými motory, který umí tyhle jemné částice, včetně toho black carbonu, zachycovat. No, takže proto jsem se jenom tak ptal. No, v podstatě to naprosto souhlasí, původně se dělal black smoke nebo black carbon, takže se prostě ovzduší nebo pro vzduchu filtroval, skrz filtra opticky se zjišťoval, jak máme, což byla metoda jednoduchá, pevná, rychlá. A dnes ovšem to byla evropská nebo americká metoda, která přešla teda jak do skandinávských zemí, tak do Beneluxu i do Německa. A ovšem ze Spojených států přišla ta metoda právě toho rozlišení. Tam se to dělá tak, že se část filtru vezme, vyžíhaný a tak dále, prostě přemný filtr, který žádný uhlík neobsahuje, a ten se spálí plnou kyslíku a stanovuje se vlastně ve formě oxidu uhličitého. Takže to je vlastně minimálnější metoda, která umožňuje navíc rozlišit elementární a organický uhlík. Případně celkový životní proces. Tuto metodu dneska už tady provádí i několik organizací této zemi. Ještě nějaké zvědavé dotazy? Prosím. Já mám zvědavý dotaz, jestli se někdo zabýval stanovením dioxinu tady v těch splodinách, protože to jsou látky polotěkavé, podle toho by se třeba dal odhalit zdroj. No, stanovení dioxinu se provádí, ovšem je to teda metoda velmi, velmi drahá, a navíc musíte odbírat tak odhadem při dnešním stavu techniky jeden týden,
aby si měla dostatek materiálu na to a mohla to tam stanovit, ovzduší teda. Pár takovéhle věci jsme dělali, ale do těchto statistik vám jistě každý statistik potvrdí, že jednou týdenní odběr a jednou 24-hodinový odběr, že to jaksi se dá matematicky na velmi těžko sloučit. Proto ne. A tenhle u těch utrénových částí by to asi nešlo vůbec. Ono to je zaměřené také na denní sledování úmrtnosti nebo nemocnosti. A to se vlastně z dioxinů inhalovaných v této podobě málo kdy. Je to prakticky nemožné. Asi by se musel sledovat jiný výstup zdravotní. Ještě jsem chtěl zeptat, jestli to je nějaký stacionární nebo... Stacionární. Odebírá se na dvou místech Ústí nad Labem, přímo ve stanici Heim, co asi pro vás bude pojem. Ovšem tam to nemůže být tyto velkoběné zařízení, za prvé jsou trochu hlučnější a za druhé Ústí nad Labem hrozí to, že ten přístroj v ceně Volkswagenu Passat za mnou přijdete, je hliníkový. Už jsme tam jednou, ačkoliv teda to máme za kamerami, přidělaný řetězy a čím vším, tak už se nám to jeden pokusil krás. Pod proudem. Tohle to pod proudem byly. Na těch kamerách byly vidět krásné blesky. Ještě dotaz. Tak já moc děkuji panu doktoru Benišovi, děkuji Ivane, že jsi nám to hezky vysvětlil, jak měříme. Tak a teď bych poprosila pana inženýra Jiníčka, který by měl s nepřítomným panem magistrem Kováčem a s přítomným panem doktorem Skorkovským, který je naším statistikem v projektu, říct něco o zdrojích jevných a ultrajevných částic v Českosaském pohraničí. A o první hodnocení z kampaní projektu. Ono to měření není jenom měření pro to, aby se sledovalo zdraví, ale také pro to, aby jsme zjistili zdroje znečištění. Děkuji za slovo, dobrý večer. Já to mám psáno funkčně, protože jsem to kdysi přednášel na tom našem společném setkání, tak se za to omlouvám. A budu mluvit o organických markerech, jak jste viděli, tam v těch analýzách se promítá, teda analyzuje strašné spousta látek a mezi těmi látkami těch jednotlivých jsou markery, které nám umožní potom identifikovat některé zdroje. Já bych prosil další obrázek, tady je vlastně to, o čem jsme mluvili. Tady je vlastně, když se spálí nějaká organická hmota, vzniknou z toho tyto úplně ultrajemné částice, víme, že to jsou tyto částice, ty potom navzájem nukleací a koagulací tvoří větší a větší celky, až potom vzniká i kondenzací a vzniká i vlastně sekundární aerosol, hlavně anorganický, vznikají potom ty částice menší než 1 mikron, o kterých bude řeč. Čili my jsme pro ten odběr měli, prosím další, takovéto zařízení, máme ten Digital VH800, odebíráme 670 kubických metrů v průběhu 24 hodin a ty filtry jsou potom podrobeny analýze. Ty odběry byly, jak už bylo řečeno, v Zimě, v Annaberku a v Ústí. Tady vidíte, jak vypadaly průměrné hodnoty těch částic PM1 v tom změřeném období. Vidíte, že v Ústí bylo přes 50 mikrogramů na kubický metr, zatímco v Annabergu bylo asi 2,5 méně. Co jsme analyzovali, tak v podstatě se odebíralo na křemený filtr a část toho filtru byla použita pro analýzu elementárního a organického uhlíku, čili tady se dostáváme k tomu elementárnímu uhlíku, o kterém jste vymluvil. A
Potom ten jsou asi 5% toho filtru a zbytek toho filtru a polyurethanová pěna, která byla sérií, byly extrahovány a ty kombinované extrakty byly frakcionovány a za účelem zjištění organických markerů byly podrobeny analýze plynové chromatografii s hmatovou detekcí. Prosím dál. Stanovalo se tam, jak jsem říkal, ještě taky jonty, a amoné jonty, a síranové jonty, dusičanové jonty. A když jsme potom nějakým způsobem si dali dohromady ty koncentrace a měli jsme i vážkovou analýzu toho PM1, měli jsme i elementární uhlík, organické látky, numerický faktor, který je vlastně přepočet sulfátu na sulfát amoní a tak dále, na hydrát, tak se to všechno sečetlo a ta částice vypadala asi tak, jako vidíme na dalším obrázku. A takhle bylo složení vlastně těch jemných částic PM1 v Annaberku v zimě. Vidíte, že asi 26% organický uhlík podobně. V Ústí, vidíte, že to složení bylo v podstatě podobné. Jo? Síranové jenty, dusíšanové jenty, určitý podíl byl neznámý, ale my to přičítáme tomu, že jsme vlastně odebírali provážkovou analýzu na malooběmovém vzorku, protože tam to jinak nejde, a tohle bylo na tom highballu a ty linární rychlosti jsou řádově větší, takže těkavý podíl se některý odpařil. Zrovna tak poměrně těkavý je i dusičnan amoní, takže i čas jsme ho asi ztratili. Prosím dál. Tak jak už jsem říkal, tak ta organická frakce, která tvořila tam několik procent, a ta obsahuje právě ty jednotlivé markery. Ty jednotlivé markery, když si potom kvantifikujeme a známe ze zdrojů poměr mezi organickým uhlíkem a markerem, tak jsme schopni jakýmsi způsobem kvantifikovat a identifikovat zdroj. Proto ten marker je samozřejmě specifický pro ten zdroj. No. Abychom se dostali k těm jednotlivým frakcím, tak vlastně to, co se extrahoval, v tom extraktu z filtru byly stanoveny některé látky, jako bazické látky, nebo glukosán, a ten zbytek byl frakcionován na 2 gramech silika gelu a dostali jsme aryfatickou frakci, polycyklické aromatické uhlíky, oxoky, ježis, alkoholy a steroidy a organické kyseliny. Prosím, no. Když jsme porovnali potom, budu mluvit teď o aryfatických uhlovodících, o té frakci. Když jsme porovnali CP index, což je poměr lichých kusudým uhlovodíkům, tak víme, že pro antropogenní zdroje ta hodnota je kolem jedné, pro zdroje z přírodních zdrojů je podstatně větší než jedna. Čili hodnoty 1,2, 1,1 v obou městech ukazovalo na to, že převažují prostě zdroje, které jsou antropogenní. Prosím dál. To, co se týče polycyklických aromátů, tam se dá jednoduchým způsobem CPAAG, to je suma polycyklické aromátů se 4 a více kruhy, a dát do poměru s TPAAG, to je suma všech polycyklických aromatických uhlovodíků, a už vám to indikuje, o jaké zdroje se jedná. Pokud máte stacionární zdroje, ten poměr bývá kolem 0,7 a 0,2 až 0,4, řekněme, nám indikuje potom mobilní zdroje jako takové. Vidíte, že v obou dvou městech hodnota kolem 0,6, dá se říct, že převládají stacionární zdroje. Ale teď jaké? Prosím dál. Proto, abychom se k tomu dopracovali, tak jsme použili hodnoty organického elementárního uhlíku. A tyto poměry, pokud se jedná o dopravu, tak 4, kolem 4 je pro benzínové motory, dieselové motory mají podstatně menší tento poměr, protože, jak už tady bylo řečeno v diskusi, ten elementární uhlík je hlavně z dieselových motorů.
Ale ty stacionární zdroje vykazují větší poměr spalování třeba 4,2, hnědé uhlí 6, ale černé uhlí 17. Hodnoty naměřené v ústí kolem 6 indikují, že by se mohlo jednat o hnědé uhlí. A na Bergu hodnota 4,1 nám ukazuje buď na benzínové motory, nebo na spalování dřeva. Prosím dál. Dostáváme takovéto PCMS analýze, takovýto chromatogram pro alifatickou frakci. A tento poměr, který je označen, je to prostě integrovaná plocha pod těmito rozdělenými píky, značený jako VCM. A tady to jsou ty resolved píky, rozdělené píky, když se zase dají dohromady, tak nám to zase může dát dohromady takový názor, z čeho by mohly tyto látky být. Vidíte, že to spalování uhlí, dopravy se říká, že ta hodnota je větší než 4, zatímco spalování uhlí je asi 2,9. Tyto poměry byly v ústí průměru asi 2,6 a na Bergu 4,7, čili opět dá se říct, že tam vypadá to na dopravu, zatímco to uhlí je zase ještě pořád v těch severních Čechách. Prosím dál. Důležité látky jsou triterpenické uhlovodíky, které vznikaly v průběhu katagenéze v těch přírodních zdrojů. A sice jsou to uhlovodíky 29 až 31 uhlovodíků, které mají 29 až 31 uhlíků a tato molekula vypadá asi takto. A to jsou důležité markery, které vlastně nám mohou rozlišit další zdroje. Prosím dál. Například homohopán index, to jsou ty uhlovodíky z 31 uhlíky a tento poměr nám naznačí lignin hodnota 0,05, hnědé uhlí 0,09, černé uhlí 0,2 a doprava 0,6. Ty hodnoty naměřené v ústí a v Annabergu byly 0,19 až 0,24. A pokud, protože tyhle hopány jsou opravdu indikovány pouze jenom ze spalování uhlí a nebo z té dopravy salpy jako takové, tak se dá odhadnout jakousi extrapolací, že asi 19% organických uhlíků nebo 19% aerosolu je z dopravy v ústí a 29% v Annabergu. Prosím dál. Další látky, které tam jsou analyzovány, jsou metylfenantrény. Takové metylfenantrény se dají nám možný rozdělit diesel od benzinového motoru. Vidíte, že ta hodnota pustí 0,5 a na Bergu 0,19. Dá se říct, že na Bergu převažuje benzíny jako takové přes ústí, jak víme, vede dálnice vlastně nahoru do Drážďan, takže tam projíždějí ty traky, takže dá se odhadnout, že velký příspěvek z těch dieselových motorů je i v tom ústí jako takové. Tady ty poměry dimetylfenantrénu 1,7 a 2,6 zase pro dopravu 0,3 až 0,7, spalování vody 3, spalování dřeva 2,4, 3,9, ústí 2,2. Vidíte, že tam bude kombinovaná pravděpodobně doprava a hnědé uhlí. A na Bergu 1,4, tam to vypadá, že to bude nějaká doprava a zase nějaké spalování, možná nějaké dřevo. Indikuje to tak. Můžeme se pojat dál. My, když jsme analyzovali ty vzorky, tak jsme měli taky jeden vzoreček z takové inverze v ústí a tam jsme našli takovýto velký pík. Ten nás docela zaujal, tak jsme pádali, co by to mohlo být. A nakonec se podařilo identifikovat, že se jedná o filokladán, je to viterpenický uhlovodík a je to specifický marker pro spalování hnědého uhlí jako takový. Tady ho máme, podařilo se nám izolovat z toho hnědého uhlí, tohle prosím jsou v tom hnědém uhlí ty triterpenické uhlovodíky, o kterých byla řeč. Tak nás zajímalo, v jakém poměru bude vlastně ten filokladán s 22R homohopánem, který je vlastně markerem jak pro spalování
uhlí, tak pro dopravu. A vidíte, že v Ústí jsme našli z těch 13-14 vzorků docela silnou korelací. A protože jsme si odebrali i vzoreček z domácího topeniště, tak jsme ten poměr chylokladánu a mopánu tam našli v poměru 35,7. A když se podíváte na to, co se odalo od duší, tak vidíte, že to je 31 jako taková, takže vlastně dá se říct, že to uhlí to tam všechno převálcuje. Prosím dál. A takhle to vypadá v Annabergu, kde vidíte, že to uhlí, sice ten, samozřejmě, že ten chylokladán tam je taky, protože buď se tam topí, anebo je to ten krásný přeshraniční přenos, o kterém mluvil Ivan Beneš, že to by se dalo použít jako marker. No a vidíte, že tam není korelace, čili je pravda, že to uhlí tam není dominantní. Tak nás zajímalo, co tam je asi dominantní. Tak jsme se podívali na spalování dřeva. A to spalování dřeva, vlastně tady máte molekulu celulózy, která při tom spálení se rozkládá až na levoglukosán, případně manosán a galaktosán, což jsou izomery. A prosím dál. A když jsme si udělali spektrum, takovéto motové, tady máte vlastně, jak vypadá zimní vzorek Sanabergu, tady byla věc nesanabergu galaktosánu, manosánu a levoglukosánu. A z poměru podle práce Špíla z roku 2008 se dá odhadnout procento spalovaného dřeva na základě poměru levoglukosánu ku manosánu a v tom Ústí nad Labem se spaluje pod 80% měkkého dřeva, zatímco na Bergu asi 90% měkkého dřeva. Čili to nám potom umožnilo, že každý z nich má jiný emisní faktor, odhadnout, že v Ústí se podílí asi 1% to dřevo na aerosolu, zatímco v Annabergu asi z 18%. Myslím dál. Další takovou skupinou jsou karboxylové kyseliny, které máme. Ty poměry, on to je dost nespecifický marker, ale dalo se odhadnout, aspoň z poměru kyselin C18 a C16, hodnoty 0,4, 0,3, že pravděpodobně tyto látky budou asi z dopravy jako takové. Prosím dál. No. Další zdroje, které jsou, to jsou vlastně specifické markery pro vaření. Je to glyceryl, monopalmitát a cholesterol. A vidíte, že tady v Ústí jsme našli zase poměrně významnou korelaci mezi těmito látkami. Není divu, ono tam je několik hospod kolem toho odběrového místa, čili dá se říct, že vlastně 4% aerosolů jsou tvořena z čínských a vietnamských vývařoven a zvařivelnost jako takového. Prosím dál. No, pak nás zajímalo, jak ty významné markery, to znamená levoglukosán v Annabergu a chylokladán v Ústí, se podílejí na koncentraci benzo a pyrénu a vidíte, že tady se našla jakási korelace taky a poměrně stejná, čili těch zdrojů tam je určitě víc, ale tyto zdroje asi mají svůj význam, asi jsou tam poměrně dominantní. Prosím dál. No, tady pak máte celkem odhadem uděláno, ty modré jsou Ústí, čili vidíte doprava, spalování dřeva, vaření, tady máte Annaberg, který má spalování dopravu, uhlí, dřevo a to vaření tam bylo ukázáno. Ještě jeden obrázek tam mám. A sice tohle je takový předběžný náčet toho, co jsme dělali, a teď to bude zpracováno na základě statistických M-Tolmes balance, pozitivní matriční faktorizace, faktorová klastrová analýza, samozřejmě všechno ve spolupráci se směry větru a tak dále. To je všechno, co jsem měl na srdci. Děkuju za pozornost. Já bych poděkovala panu inženýru Limčkovi za prezentaci. Chcete se někdo zeptat, paní právě, co? Já bych si dovolil pár
fungování celých sídliště na hoře vypadá jinak, jako třeba ty početnosti části, ty nabrové legislativní zóna. A vyvádět se z toho za poslední roku vyplývalo, že jste identifikovali tak necelých 50% zdrojů. Takže když by se domácí topeniště plus minus 20%, doprava plus minus 20%, nějaký 3-4% za to dřevo a to vývařový, jak to řekl, možná 50%, že ještě pořád 50%. A já jsou to jako vy předpokládáte dálkově na výkon, protože to nemáte vysvětlení. Nevíte, zatím nevíme, vy jste se dívali na tu školu, kde jsme s toho organizou, a tam nám to schoduje asi na 60%. Není to tak jednoduché, ale to je to. Chtělo by tedy v centru města tohle. Na místě, jestli by tedy Moskevská. Prosím, ahoj. Já se chtěl zeptat, jestli ty data jsou velmi zajímavé, jestli je možný, že někde jsou opublikovány, se k ním dostat. Bude se to publikovat. Bude, nepravda. Pak jsem se chtěl zeptat, občany nezákonně spalují domácí odpad velmi často. A tam vzniká důvodka, že už velmi složitá škála a velice odpadcí pláne. A jestli máme to vásky, pokud jsme tam našli marker, a sice pro spalování plastů, plastů jako takových, to je titaný benzén, a jsou tam samozřejmě ftaláty, ale ty ftaláty nedopírají trošku problém, musíme odečíst pozadí, protože ty jsou všude. Jo? My si je musíme trošku vyizolovat i z těch našich sletých stanovení a tak dále, tak na tom se pracuje právě. Takže to bude možná další zdroj, který možná nějaké to procento zase nám přidáte. Chlorovaný látky byste na moťáku viděli? Samozřejmě, viděl. Ale myslím, že to dalo by se být, samozřejmě. Já jenom bych doplnila, že to je asi to, co jsem se ptala, že produktem, základním sport produktem jsou chlorovaný látky, co by opředí, to by se zapytala, měřili jsme je v Ústí a několikrát v souvislosti s tou dopravou kamionovou, čili my to pozadí tam známe, ono se příliš nemění. No, ale to většinou z domácích topeniště, to značná část. No, to je to, ono tam je ta doprava kamionová, z toho to je taky poměrně dost, takže máme teda to a víme o tom. Bylo vlastně ještě ta otázka, co mě napadá, když jste dělali v zimní, takže vidíte, jestli plánujete podobně oddělit letní období. Letní už jsou odebrané, ta práce je na tom strašná, čili pracuje se na tom. Když se připravuje zimní oddělit, se dělají další, takže to se opakuje. To jsou úžasná data. Já jsem se chtěl zeptat, jestli vás taky požádali třeba z té Ostravy o nějakou tou odbornou analýzu, protože to tam jste asi vyučili. Jako. Já jsem jim to nabízel, dokonce ano, i ve spolupráci s NEPou, tady na tom děláme trošičku americkou, takže, ale nechtějí. Zajímavý. Já bych se chtěl do Číny, ne? A nemají ty zdroje podepsané. Jo? Já bych teda si dovolil k tomu připomenout, já neznám přesný výsledky, ale říkal jsem, jestli tady pan doktor Šrám, když v květnu dělali prezentaci v Brně, tak pokud vím, tak podobnou analýzu, myslím, že to dělá Přírodověda brněnská, právě že hledali indikátory specificky, protože tam je velká hádka o to, jestli teda pálí ty domkáři v Hradbanicích nebo Vitál, takže oni hledali specificky taky indikátory, je to asi podobná. To se dá bezpečně rozlišit. No, takže hledali pro ropné látky, uhlí, dřevo, různý typy. Takže myslím, že podobný snad brzy bude i v té Ostravě, ale asi to dělají teda jiným lidem. Tím dělají to na zakázku. Profesor Holoubek a spol. Umějí to, vydělá se na jejich výstup. Takže jasně. Něco se děje. Dělali jsme na to kontrolu analýzu, to může pan doktor Skropovský. Ještě se někdo chce zeptat? Pane, že dělám, čekám. Tak, že my jsme zase vás se opět vyčerpali. Děkuji ještě jednou panu Děnu Lenčkovi a panu Hasianu. No a teď se dostáváme k jinému projektu, který se u nás na ústavu dělá.
Je to projekt Technologické agentury České republiky z té kategorie Alfa. A jmenuje se hodnocení faktorů vnějšího prostředí na zátěž dětské populace alergeny. A moje kolegyňky, kolegyně paní doktorka Spodková a paní inženýrka Ryšlová a nepřítomná paní inženýrka Ryčková se účastnili, řekla, nebo zařídili a prováděli měření personální dvě osobní expozice u dětí. Samozřejmě jejich rodiče museli souhlasit. 24-hodinové, jak co ty děti nadýchají během těch 24 hodin a o čem to je. Tak já bych jim předala slovo. Dobrý večer, dámy a pánové. Tak my jsme s kolegyní ze zdravotního ústavu se sídlem v Ústí nad Labem z oddělení faktorů prostřední. A podílíme se tedy společně na projektu Technologické agentury České republiky, který se nazývá, jak již řekla paní doktorka Jeklíková, hodnocení faktorů vnějšího prostředí na zátěž dětské populace alergeny. Koordinátorem tohoto projektu je společnost Ecotoxa. Naše pracoviště se v loňském roce podílela na plnění dvou dílčích cílů tohoto projektu, a to jednak tedy studie osobní expozice prašnosti frakce PM10 a jednak cíle expozice bioaerosolů. Jednotlivé práce tedy zahrnovaly jednak odběrovou část, kterou zajišťovala naše pracoviště laboratoří hygieny práce, která jsou v Mostě a v Ústí nad Labem, a jednak analytickou část, kterou plnila pracoviště laboratoří organických a anorganických analýz Ústí nad Labem. Tyto laboratoře jsou akreditovány Českým institutem pro akreditaci oblasti těchto stanovení a metod. V rámci dílčího cíle 3 jsme začali sledovat osobní expozici dětí PM10. Toto sledování jsme doplnili o měření aktuálních koncentrací PM10 pomocí prachového analyzátoru EPAM. Měření probíhá ve dvou lokalitách Ústeckého kraje ve 4 základních školách, v topné a netopné sezóně ve všech prostředích, kde se dítě během toho dne pohybuje. Na základě informační kampaně na oslovených školách jsme získali informovaný souhlas a kooperaci rodičů, které jsou pro měření nezbytné. V měření jsou anonymně zpracovány protokoly, které by měly posloužit identifikaci expozice znečištění ovzduší v daném místě pro danou skupinu dětí. Dalším cílem, tedy 4, expozice bioaerosolů, bylo také měření expozice bioaerosolu a prachu v domácnostech dětí ke stanovení guaninu, který roztoči vylučují. Podle zjištěné koncentrace guaninu se vyhodnotí množství roztočů v pokoji dítěte a navrhne se možné řešení. Takže dále bychom se rádi zmínili o vlastním průběhu těch 24-hodinových odběrů po letavé prašnosti PM10 v osobní expozicí u dětí. Podstatou této zkoušky je prosávání vyšetřovaného vzduchu odběrovou hlavicí s předřazeným polyuretanovým filtrem pro oddělení té frakce PM10 a metylcelulozovým filtrem s podložkou, na něž se prašný aerosol kvantitativně zachytí. Při třídění frakcí je použit disk z polyuretanové pěny s konstantní přesně danou velikostí pórů, a ta umožní průchod vlastně té požadované frakce prachu na filtr. Následně potom se váhová koncentrace stanoví gravimetricky. V případě vyšetřování metaloidního aerosolu se exponovaný filtr zmineralizuje a stanoví se obsah kovů. To vlastní měření ovzduší probíhalo po celých 24 hodin v prostoru výskytu a pohybu dítěte a postihovalo všechny životní situace v té denní i noční době, aby se co nejpřesněji zachytily všechny možné zdroje znečištění. Ráno jsme tedy před odchodem do školy dítě opatřili opaskem, na který se upevnilo čerpadlo.
které bylo spojeno plastovou ohebnou trubičkou, na jejímž konci byla odběrová hlavice s filtrem. Tato hlavice měla kovovou klipsnu a uchytila se na oděvu na rameni dítěte co nejblíže v dýchací zóně. Potom se uvedlo čerpadlo do provozu a dítě tedy s ním po celý den chodilo, bylo možno se s ním volně pohybovat podle potřeby, čerpadlo to váží cirka 0,5 kg. To vlastní měření probíhalo po celou dobu vyučování, pouze v případě tělocviku se umisťovalo na stojan, opět tedy do dýchací zóny. Potom i během cesty dítěte ze školy a domácnosti. Na noc byla měřicí souprava umístěna v ložnici dítěte, aby v rámci možnosti nedocházelo k rušení spánku. Po celou dobu měření, kromě teda té noční doby, byla k dispozici naše pracovnice zdravotního ústavu, která prováděla kontrolu a zápis všech důležitých okolností měření. Monitorovali jsme vnitřní mikroklimatické parametry, kdy se měřila teplota, vlhkost vzduchu, atmosférický tlak a proudění vzduchu. A dále i venkovní klimatické podmínky a současně jsme zaznamenávali časový snímek všech činností a pobytu dítěte. Z tohoto měření byly vyhotoveny akreditované protokoly s výsledky a vyhodnocením a měření osobní 24-hodinové expozice pomocí čerpadla bylo souběžně doplněno i měření pomocí automatického analyzátoru prachu EPAM 5000 od firmy SKC, které jsme si zapůjčili ze zdravotního ústavu v Kladně. Po stanovení té hmotnostní koncentrace odebraného prachu ve vzorcích bylo následně provedeno stanovení obsahu vybraných těžkých kovů v laboratoři anorganických analýz ve zdravotním ústavu v Ústí nad Labem, a to metodou hmotnostní spektrometrie s indukčně vázaným plazmatem. Ten podrobný princip stanovení je uveden níže. K tomu stanovení byly vybrány uvedené toxické prvky, jejichž přítomnost je možné předpokládat v tom znečištěném ovzduší většině. Já bych ráda představila zařízení pro personální odběry prachu. Zde mám teda obrázky, je to osobní odběrové čerpadlo Tasatův 4+, elektronickou regulací průtoku. Průtok jsme nastavovali na 3,5 litru za minutu. Vedle toho čerpadla můžete vidět odběrovou hlavici CIS, ve které je teda umístěná kazeta s MCF filtrem a přiřazený UFem pro frakci PM10. Vedle vidíte automatický analyzátor EPAM 5000, který teda po zapnutí nasadíme adaptér s infaktorem na frakci PM10 a tuto hodnotu uložíme do přístroje. Pro proměrování dat a interval ukládání na měření hodnost jsme nastavili na 1 minutu. Doba měření je 24 hodin, probíhá tedy stacionární odběr. Pokud možno měříme v co nejvyšší blízkosti dýchací zóny dítěte ve škole, například na lavici, nebo pokud je doma, tak na psacím stole. Po ukončení toho odběru jsou data stažena, jsou graficky zpracována a vyhodnocena pomocí příslušného softwaru. Takže dalším cílem tohoto projektu byl ještě odběr a stanovení buhaninu. A já bych krátce k této metodě odběru a stanovení se vyjádřila. Jednak tedy koncentrace guaninu v interiérovém prachu slouží ke kvalifikovanému odhadu počtu roztočů ve vnitřních prostorách budov. Tato metoda umožňuje stanovení v interiéru v koncentračním rozmezí od 10 do 5000 mikrogramů na gram prachu. To vlastní stanovení spočívá v přípravě jemného prachu a jeho extrakci do alkalického roztoku. Množství guaninu je stanoveno metodou kapalinové chromatografie s UV detekcí. Obsah guaninu je vyjádřen potom v mikrogramech v gramu prachu a přepočte se na počet roztočů v gramu prachu.
podle vyhlášky číslo 6, kterou se stanoví hygienické limity pro vnitřní prostředí pobytových místností některých staveb. Pro srovnání uvedu například horní limitní hodnotu pro 1 gram prachu je 600 mikrogramů guanilu. Já bych teda řekla, jak jsme ten prach odebírali. Odběr probíhal v bydlišti dítěte, v obytných místnostech, ve kterých se pomocí vystavače do čistého papírového sáčku vyslal prach z lůžka, koberce a čalomněného nábytku, tak, aby bylo možné získat potřebné množství 100 gramů hrubého prachu. Tento prach se přesito prosál a aby jsme získali podíl 1 gramu jemného prachu. Tyto odběry jsme prováděli 2 v Litvínově, 2 v Ústí nad Labem a 1 v Litoměřicích. Mezi těmito odběry byly i děti, u kterých jsme prováděli osobní odběr 24-hodinový. Tyto teda vzorky jsou analyzovány pomocí metody kapalinové chromatografie na stanovení obsahu guaninu, který teda ten roztoče vylučují. Podle zjištěné koncentrace guaninu bylo vypočteno množství roztočů v pokoji dítěte a bylo navrženo řešení. Z těchto výsledků byly vyhotoveny akreditované protokoly a výsledky byly zaslány rodičům. V několika případech, které jsme měřili, byla limitní koncentrace překročena. Jak to můžete vidět, měli jsme zatím 5 odběrů a ve 4 bylo teda vyšší. Zde jsou uvedeny první výsledky měření osobní 24-hodinové expozice prachu u dětí. To gravimetrické vyhodnocení je následující. Výsledky měření jsou uvedeny jako průměrná 24-hodinová koncentrace frakce PM10. Celkem tedy v loňském roce, v listopadu, v roce 2012, byly provedeny 3 osobní odběry u dětí. A ty průměrné hodnoty se pohybovaly mezi 50 až 80 mikrogramy na metr kubický. Tak a zde již teda je znázorněn grafický záznam prvního měřeného dítěte a je to v průběh minutových koncentrací prachu z analyzátoru EPAM během běžného školního dne dítěte. Zde se tedy jednalo o žáka 4. třídy ze základní školy v Litvínově. Bydliště toto dítě mělo na sídlišti v Litvínově Janově a dojížděvalo je to cirka 5 km od školy. Ta škola je situována v klidné části města u lesa a rovněž i bydliště na sídlišti je umístěno u lesa i okna dětského pokoje prakticky jsou obrácena do lesa. V této domácnosti byly 3 malé děti. V dětském pokoji byla pračka vzduchu, kterou mají neustále v činnosti. Cesta do školy i ze školy byla školním autobusem. Ten autobus prakticky zastavuje až těsně před školou a je nedaleko bydliště. Chlapec byl od 8 do 14:30 ve škole. Na obědy nechodí a polední přestávku trávil ve společné klubovně. Ta výuka probíhala většinou v jedné kmenové třídě vzhledem k nižšímu stupni a byly přesuny pouze teda v případě tělocviku a na jazyky. Od 15 hodin již byl chlapec doma. V této domácnosti teda se nekouřilo, ani se nevařilo, v době měření na plynovém sporáku, který měli, ani neprobíhal žádný úklid. Já bych se zastavila u tohoto třetího grafu. Jak můžete názorně vidět, toto měření probíhalo koncem minulého roku v listopadu. Jedná se o 10letou dívku, která bydlí na panelovém sídlišti v Ústí nad Labem nedaleko centra. Jak můžete vidět, podle píku v 7:30 vyrazila dívka do školy, kterou má vzdálenou 15 minut chůze. Dívka se v průběhu běžného vyučovacího dne pohybuje 5 až 6 hodin ve škole, následně do jídelny na oběd a po obědě jde pěšky domů. Poté byla 2 hodiny doma a ve 3 hodiny vyrážela na zastávku a trolejbusem jela
na pravidelný zámový kroužek, který má jedenkrát do týdne. Místo pobytu zámového kroužku je v centru města v blízkosti dvou hlavních silničních tahů, které můžete vidět, že ty píky jsou opravdu vysoké. A následně po té, co přišla domů, tak se teda v místnosti nevařilo, neuklízelo a začala teda koncentrace stoupat. Luxovala. Tady jeden pík. Až teda pokud až stále. Ne, luxovala. Jeden z těch píků odpoledních je, že pomáhala mamince. A tady můžete vidět teda stanovení kovů, které jsme prováděli u tří osobních odběrů. A níže jsou uvedené limity v zákonné ochraně ovzduší. To jsou vyhodnocení. Pokračování projektu v roce 2013, v zimní sezóně 2013, jsou na základě projevaného zájmu rodičů, žáků základních škol plánovány další personální odběry a monitoring PM10 a navíc PM2,5 u dětí ze dvou základních škol v Ústí nad Labem, včetně odběru bioaerosolu na stanovení roztočů v domácnostech. Tyto odběry by měly probíhat i v netopné sezóně. Teď máme možnost o rozšíření odběrové části projektu, o měření tolek, benzenu a formaldehydu pasivními monitory, stanovení policiklických aromatických aromátů v prachu a monitorování frakce prachu 2,5 analyzátorem. Děkujeme za pozornost. Já děkuji kolegyním za přednášení jejich práce. Máte někdo nějaké dotazy? Kolegyním. Prosím. Já bych se zeptala jenom, jestli stanovení kvaninu tou HPLC UV metodou, jak jste tam ukazovali, patří k běžné akreditované metodě zdravotních ústavů, nebo jestli je to vaše specialita. Jestli zdravotní ústavy jsou schopní měřit roztoče běžně na požádání tady touhletou metodou. Ano, jsme schopni běžně tedy měřit na požádání, ale myslím si, že jestli teda byste chtěla zasvěcenou odpověď, tak by mohl pan inženýr Leníček, který je z laboratoří organických analýz ve zdravotním ústavu v Ústí nad Labem, se k tomu určitě vyjádřit erudovaněji, protože tu metodu prováděli. Je to běžná metoda, která byla akreditována, možná, že ještě akreditována, já už tam nejsem zaměstnancem, takže to nevím. Takže byli úseky a možná i jinde. Prosím? Možná i jinde než Ústí. No, já nevím, ale v podstatě jsme ji tam zavedli a hlavně tam je důležitý ten přepočet, protože musíte to stáhli z publikací, která je vlastně udělána, že to bylo pracně, připravit koeficient na přepočet. Analyzovám v nabuání já kdokoliv, ale přepočítám to asi málo. Jo? Asi tak. Jedna teda naše působnost našeho ústavu je Česká republika. Takže zdravotní ústav vám to kdekoliv v Česku může obdat. A jinak se to dělá taky mikroskopicky, což taky se u nás ve zdravotním ústavu umí, a protože Honza Leníček strašně rád stavuje tady. A je vlastně laboratoř, tak jsme se šli o to cestu. Ještě nějaké repozitory. Myslím, že to je zajímavé, to monitorování expozice u dětí. Ono se tím teda těch odběrů je hodně málo, ale jestli jste uvažovali, jednak mě přijde zajímavé měření toho jemnějšího prachu, a jednak jestli jste to třeba porovnávali s průměrnýma koncentracemi prodaných den nějaký nejbližší monitorovací stanice, já nevím, v Litvínově asi stanice není, ale v Lomu určitě je. A v Litvínově měříme my jako zdravotní ústav, to je městský úřad, ale tam to nebude takový možnost okamžitých koncentrací, ale v Lomu je to možné, ale to je přibližně ve stejné množství, takže to použijeme. To hodláme provést, já doufám. Tedy já jsem si myslela, že to je nutná podmínka. A co se ještě ptám? Samozřejmě to naše zbožní přání, u osobních odběrů si dělá i kaskádní odběry, to vím, i několika praktik u ultrajemí. Bohužel pro ten, zatím se nepodařilo zjistit, opatřit, načíst
abychom se zaměřili na utajené části. Je fakt, že oba projekty máme zaměřené na tuto problematiku, kdyby, když vám ho dám, dostanu se k tomu. A jinak teď bych chtěla poprosila paní Jarnáku. Díky. Já jsem se chtěla zeptat, jak jste, když jsme se pokoušeli v Praze zaangažovat zdravotní ústav v Praze, co se nám nepodařilo, jsem se zdržení Pražské mapy. A chtěla jsem se zeptat, promiňte mi tu laickou otázku, řekli jste, že jste naměřili poměrné hodnoty 50 až 80 mikrogramů a mě nějak uniklo, jaký to byl průměr, jestli je to vlastně, je to 24-hodinový odběr, takže během celých 24 hodin v tom běžném dni dítěte se odebírá ovzduší a vlastně sbírá se veškeré, nebo sbírají se ty prachové částice na filtr, na čiž se to gravimetricky vyhodnotí, takže to je vlastně 24-hodinová koncentrace prachu, té dané frakce. Takže tam jako vlastně, kdybychom neměli ten analyzátor, tak bychom neviděli vlastně jakým, kdy teda třeba toho prachu bylo více a kdy méně, takže takhle vlastně máme dokumentované, jak to během toho dne probíhá, ještě jako souběžně, že jsme měřili. A jinak jsem chtěla říct, že od letošního roku vlastně jsme vypůjčili ještě jeden analyzátor EPAM, shodou okolností teda ještě jeden zdravotní ústav v naší republice ho vlastní a byl ochoten nám ho zapůjčit v Českých Budějovicích a tímto analyzátorem už jsme provedli vlastně odběr jednak PM10 a jednak frakce 2,5. Ještě si se můžu zeptat, ta výška toho ramene, myslíte, že to je hodně rozdílné od výše toho emisního automatického monitoringu? Totiž mě zajímá to srovnání, protože děti se tady v Praze pohybují v těch koncentracích, které jsou naměřeny teda tím emisním monitoringem v ulicích, který bývá třeba v tomto období až třikrát vyšší, než je ten povolený, nebo ne povolený, než je ten limit, protože se tu hodně. Oni děti v závislosti na věku mají ten čumáček, tedy dýchací orgány, níže než dospělí a na emisní monitoring by měl odebírat ve výši 1,65, což ale ne, obyčejně bývá vyšší, to zrovna bývá 2 metry a kousek, někdy i výše. A je to samozřejmě úplně jiný diametrálně jiný způsob odběru. A ty malé děti se více stýkají se znečištěním i s tím resuspendovaným prachem, který může spíš si sedat, ale oni ho dechnou, se kterým se třeba nepotkají dospělí a se kterým se už vůbec nepotká odběrová sonda měřáku. Já si myslím, že bude zajímavý, až se dostaneme, můžeme se k tomu určitě nedostali, abychom to porovnali s měřením na stacionárním místě, kde se měří, a abychom potom tomu něco mohli říct. Takže ten personální odběr je úplně jiný, ale je opravdu vyjadřuje expozici toho dětského organismu. Bylo zajímavé v té Praze, protože tam ty koncentrace si myslím, že to je mnohem. Ano. Je fakt, že není možno vlastně použít žádných emisních limitů, anebo je, pak, že by nás to mělo celý život otrávit, kdybychom to dechovali. A ty děti vlastně, i když jsou to 24, to, co my naměříme, ty jsou překročené limitní hodnoty, které jsou 50 mikrogramů. A to vlastně jako tady jako je jakýsi signál. Kdybychom ty děti sledovali dlouhodobě, což se vlastně vzhledem k zátěži těch dětí a i k našim počátkům a naší nesmělosti tady zatím nestalo. Aby se nikdy vlastně ty odběry personální u dětí nedělaly díl než týden, co jsou takové setkání v literatuře. Takže ono to těch 35 překročí, prostě není schopný jako zachytit. No. Ale když budeme mít porovnaný stacionární měření ze stanice a naše měření, to je osobní odběr. Navíc máme ještě stacionární měření EPAMu, tak to už je možná, tedy, to už je dobrý vstup do modelu, který by potom něco řekl. Jak vypovídá ten AIM a to měření AIMu o personální expozici. Ta účinnost té pračky domácí, tam jedna ta domácnost měla puštěnou pořád pračku vzduchu, tak bylo zajímavý, kolik to snížilo tu zátěž. Vlastně chtěl zeptat tam na tu dálku, já jsem neviděl
ty píky. Ty píky většinou byly, když dítě bylo venku vlastně při nějakém přetransportu vlastně vzduchu, vlastně u komunikace. A pak zase, když bylo uvnitř vlastně, jak ve škole nebo doma, tak ty koncentrace byly nižší. Ale ve srovnání s dětskem ty domácí koncentrace vlastně byly stejný nebo vyšší nebo nižší. Vlastně to že to bylo zpracování potom tím dalším, podle průměru zpracování. Dovíš se za chvilku. Ale jiné ta škola je zajímavá tím, jak, jak první vysokoškolsku dostane dítě, když je do školy. Tam byl takový ten malý pík mezi 7 a 8 hodinou, jasně viditelný. Popsali to před náma už mnozí. Takže jsme objevili to, co už v Americe objevili dřív. A zajímavý je jako ten nárůst koncentrací během pobytu ve škole. To mě fascinovalo. Ono to jde málem proložit nějakou skoro křímkou. Je otázka, zda větrají. Ale je to o té koncentraci dětí. O tom jejich, tomu se říká personální mrak, nebo osobní mrak, který každý si nese. Na šater, prská, mluví, někteří kýchají. Mají doma psa, nesou si teda zbytky peří, chlupu a roztočují taky s těm hafanů, které se dají na nosit do školy. Už jsou na to studie, kde se sledovaly astmatické záchvaty ve škole u dětí, které měly 5 psů a ty měly jedno psa. Takže to samozřejmě bylo tam, kde bylo víc dětí, bych to říkal více, no, chovatelsky jaksi mocnější. No, takže i na počtu zvířat se dá vlastně potom dosledovat. Já si můžu teda do toho se vložit, ještě tam ta nejvyšší hodnota u počtu roztočů, která byla v tom prvním případě měřeném, tak shodou okolností teda domácnost prakticky byla sterilní, byla tam plovoucí podlaha, robotický vysavač, nebyl tam ani koberec, ani záclony, žádné čalounění, ale měli velkého psa. Jo, takže měli astmatické dítě a udělali podle návodu všechno, co mohli. A což mě překvapilo třeba domácnost, kde byly tři malé děti a poměrně staré lůžkoviny, matrace, koberce a všecko, tak zdaleka teda dopadly podstatně lépe než tento první případ. Ještě se chcete něco kolegyně zeptat? Děkuji, moc děkuji. Já jsem jinak ještě chtěla k těm kovům, které se analyzovaly v té denní dávce znečištění v tom té aspirované složce, kterou dětský jinak je tady na petříčku, tak nejzajímavější koncentrace byly u chromu, nikulu a arzenu. Bohužel zase nejsou denní limity pro tyto hodnoty, ale pokud by tyto hodnoty byly roční, tak by byly překročeny. Zajímavé že bylo také, že se místo od místa lišily. Nejhorší bylo Ústí nad Labem, výše položená část města. Takže mohl to být i resuspendovaný prach, starý prach, který tam, který se vypadal, a i ten padající ze spalovacích procesů, jak zatím jste viděli z toho jejího projektu. Projektu, které děláme s kolegyněmi a který se týká alergií a životního prostředí, respektive ovzduší. Prosím. No tak, o částicích víte všichni, že jsou velmi důležité a že se ví, že mají dopad na zdraví i v těch koncentracích, které nejsou vlastně pro pracovní, charakteristické pro pracovní prostředí, ale pro online prostředí. A uplatňují se na zdraví, i když jsou nemusí být naplňovány emisní limity, čili i v koncentracích, které jsou nižší než emisní limity. No a jinak se ví, že s tím souvisí příjmy do nemocnic, úmrtnost, kojenecká úmrtnost, ale samozřejmě také aktuální změny na zdraví, tak jak se mění koncentrace během dne, během roku. Jinak se ví také, že jsou nejvíce ohroženy populace senzitivní, což je starší a vzdělaná populace. Prosím, další.
O citlivosti obyvatel se píšou romány, o vulnerabilitě, ty se, jak si bych řekla, určuje a kategorizuje a tak dále. Jinak je to, vlastně jsou to skupiny obyvatel, jedinci, nebo jsou potom se zgrupují ve skupině a té populace vždycky najdou. Skupiny, které odpovídají dříve na, nebo jinak, anebo se nedokonale adaptují a pamatovávají se z toho zatížení, znečištění nepatřičně. Prosím, aby další. Jinak komunální prostředí, když máte tu populaci celou, tak si říkáte smog, nic se nestalo, všichni tady chodíme, jezdíme auty, stále více a více, opravdu se nic neděje. Nicméně, kdybychom se podívali na znečištění, tedy na reakce dětí třeba v jeslích, ve školkách, v domových důchodců, tak to jsou místa, kde je koncentrovaná citlivá populace. A ta je vlastně citlivá z mnoha důvodů, to je důvod fyziologický, to je vlastně věk třeba, nebo to může patologický, mohou se zpamatovávat chřipky a tím pádem se mohou zpamatovávat déle. Mohou mít za sebou různé léčby, třeba chronická onemocnění dýchacích cest jsou dlouho léčená, také jsou vlastně predisponují obyvatele k tomu, aby reagovali na znečištění. Jinak ten základní rozdíl je fyziologický, to znamená ty malí a nezralí, a ty na druhé straně populace toho populačního stromu, to starší spolu občané. Prosím další. No. Děti jsou citlivé v různých fázích svého vývoje a svého života. Zajímavé je, že jsou citlivé, jak tady vlastně už kolegové z Akademie věd už dávno zjistili, jsou citlivé ještě než se počnou, až když se počnou. A to se vlastně potom odráží na jejich nemocnosti, ale to individuum vlastně už exponované je prostřednictvím matky a látek, které se dostávají do placentárního oběhu a které se potom dostávají do vyvíjejícího se organismu, embrya nebo fétum. A jinak samozřejmě děti se jinak chovají, jejich dýchací cesty vypadají jinak a vyvíjejí se ještě dlouho po narození. Jinak vývoj plic se popisuje až do 20 let a je vlastně spojen s růstem. Do těch 6 let se dochází k alveolizaci, kdy se vlastně přibývají plicní skřípky a pak vlastně s růstem toho dítěte během školní docházky a i během toho rozpívání se prodlužují ty delší dýchací cesty bronchioly a bronchioly to trachea, vlastně které naroste můžu jak si během života samozřejmě hodně. Tak, prosím, další obrázek. No, Schwarz popsal, že vlastně třeba počet sklípků, tak záhady se zjistil asi z nějakých nekrotických materiálů, že 24 milionů těch plicních sklípků se zvětší počet těch plicních sklípků na 257 milionů, tedy ve 4 letech. Takže, a to ještě není vlastně ukončená ta tvorba plicních sklípků. Jinak děti vlastně ještě mají takové ty metabolické predispozice k citlivosti, což je relativní prokrvení plic, pak také vlastně dýchají častěji, potřebují větší potřebu kyslíku a pro ten svůj metabolismus, který je na větší vzhledem k hmotnosti než u dospělého člověka. Prosím, další. No a teď bych vás seznámila s tím celým naším projektem, který se týká osuší a dýchacích cest dětí. Moje kolegyně už řekly, že to je projekt, kde hlavním partnerem je Evotoxa. A spolupracuje tam také Státní zdravotní ústav, který sleduje již řadu let v rámci monitoringu prevalenci alergických onemocnění a astmatu v 10 okresech, v 10 lokalitách, tak přesně. A pak je tam náš zdravotní ústav, který provádí 5 subprojektů. První je zaměřen na denní změny dýchacích cest, na projevy těch onemocnění dýchacích cest u dětí s astmatem a chronickým onemocněním dýchacích cest. Sledujeme to u pediatrů a u alergologa,
dětí bude kolem 110. Sledování provádíme už od července loňského roku. V současné době digitalizujeme. Jinak to je první část projektu. To sledování bude prováděno 2 roky. Ve všem, vlastně celém období roku, každý den. Doufám, že nám skončí, protože vždycky odpadají jaksi respondenti různých studií, že nám počítatelný soubor jaksi a vyhodnotitelný skončí po těch 2 letech. Jinak další část projektu je sledování expozice pomocí expozičního dotazníku. Ten jsme vlastně použili stejný, který používala USEPA pro své expoziční zjišťování pro exposure handbook, který se používá pro hodnocení zdravotního rizika. My jsme ho trošičku upravili a sledovali jsme v půlhodinových intervalech díky tedy pomocí škrtání a pomocí rodičů, jak se to dítě vyskytuje vevnitř, venku, zda je vystaveno prašným činnostem v okolí, zda je v dopravě, a jaké jsou vztahy mezi tím místem, kde zrovna je, a dopravou. No, další část projektu, o té jste vlastně byli už informováni, je měření expozice u dětí pomocí osobního odběru a zároveň se vlastně u těch dětí máme vlastně vyškrtán ten dotazníček denní, který bude vlastně sledován 4x do roka po 2 letech. No a dále teda osobní expozice, ta je vlastně sledovaná osobním odběrem. Jinak ta sondička, co mají děti připoutit, tady je strašně levoučká, takže to dítě nezatíží a mě to nepřišlo, že to je 0,5 kg, ta načerpadla s baterkou. Myslím si, že je docela levoučký. Zároveň se vlastně provádí stacionární měření, to je další část projektu. Další subprojekt je zjišťování expozice bioaerosolu, o tom jste byli informováni, a zároveň vlastně do toho zahrneme pilovou službu. To je takový jako rozšiřujeme projekt, takže diagnostika pilovů v jednotlivých obdobích roku se u nás provádí a bude vlastně i zahrnuta do projektu. No a ta poslední, to je taková ta třešnička na dortu, nejúžasnější klinická intervenční studie dětí, které jsou v léčebně EDEL, která je v Jeseníku, Zlatých horách za Jeseníky, a kde se děti léčí s paleoterapií. A vlastně se vylučují z toho vlivu znečištění ovzduší, ale také z vlivu kouření svých rodičů. A zlepšují se a u těch dětí se sledují vlastně parametry imunitní a jiné, které sleduje pan doktor Richter z naší imunologie, dětí, které sleduje asi 200. A znečištěné oblasti, ve které děti pocházejí, je Moravskoslezský kraj a Ústecký kraj. Dostávám další obrázek. No, jinak tady vlastně popis těch našich projektů. Jinak tím základním, bych to řekla, základním podmínkou pro realizaci v určitém místě, což je Litvínov, Ústí nad Labem, Lidoměřice, Sokolov, je umístění měřícího místa AIMU. Takže to je vlastně pro Mirka Šutu, jako potom, že to samozřejmě zpracujeme ve vztahu k koncentracím, které byly měřeny a které jsme směřili my. A bude vědět, ty vztahy fungují. No, a jinak samozřejmě nás čeká velká statistika, která vyhodnotí jak ty denní změny ve vztahu k koncentracím, tak expozici venkovního vnitřního ovzduší. Prosím, další. No tak, my jsme, abychom se nenudili jako si z vlastní iniciativy, ale bylo to posledně, se to vlastně přijalo projektovými vedoucími, doplňuje jsme tu expoziční záležitost ptání dotazníků na 12 školách, také vyšetření spirometrickým, který je rozepsaný, ne celý rozepsaný výdech, ale vteřinová kapacita a výdechová rychlost u dětí se sleduje, takže bylo vyšetřeno kolem 100 dětí a další vyšetření se bude provádět v letních měsících a pak ještě 2x, takže získáme aspoň takovou kratší, bych řekla, časový úsek, kde by mohlo být sledováno, jak se ty dechové funkce vzhledem k růstu u dítěte vyvíjí. Prosím, aby další. No, tak tady jsou popsány všechny výhody a úžasnosti personálního odběru, že to je vlastně nejvýznamnější způsob sledování expozice člověka.
Samozřejmě pak už jsou ještě biomarkery a tak dále, a to už je trošku jinak. Prosím vám, další. No jinak cíl projektu sledování expozice je zjištění té 24-hodinové koncentrace, které jsou děti vystaveny a jejího složení. Spolupráce rodičů to už dívky říkali přede mnou. Vedlejšími cíly jsou analýza koncentrace kovů v nadýchaném vzduchu, zjištění závislostí zjišťovaných koncentrací a měřených paušálně na AIMu nebo na měřící místě zdravotního ústavu. A tam vlastně máme ty krátkodobé koncentrace. No a pak je to samozřejmě zjištění těch část těch krátkodobých expozic, které ty děti během dne mají. No a ta celá 24-hodinová aktivita se sleduje s tím. Oslávit další. Tak. Tohle vlastně už jste viděli u kolegyně, to jsou koncentrace, které děti vdechují, které byly změřeny. Já jsem tam dala oba vzorky, že zcela správně kolegyně odebírají dva vzorky při každé měření. Vidíte, že jsou koncentrace, které pokud by byly posuzovány za denní průměrnou koncentraci PM10, jak podle všech možných těch předpisů, tak by ty hodnoty byly překročeny. Někdy dokonce docela vysoko, 11-letá holčička, zrovna to byla kapelná, co chodila tam do toho kroužku nebo do němčiny, tak ta byla v koncentraci skoro 80 mikrogramů. Není průměr. A luxovala ještě. To byla za to právě. Musíme chránit děti. Tak, musíme být další. No, to jsem trochu kostrbatým způsobem vyrobila průměrné koncentrace z krátkodobých koncentrací, které mi poskytly protokolu moje kolegyně z laboratoří, které sledovaly personální odběr nečištění PM10 a při které potřebuji a nějaký ukazovat. Jo, když tam něco svítí. Tak, tady vidíte jedno dítě, to je Habán, 14-letý chlapec. My jsme doufali, že se nám z těch ochotných rodičů, které by spolupracovali a chtěli, aby její dítě bylo tímhle způsobem vyšetřeno, nebo spolupracovalo s námi to dítě na hodnocení personálního odběru, že se nám přihlásí děti velkých rodičů. Jo, nebyla to pravda. Zatím se nám více, děkuji, přihlásí děti rodiče malých dětí. Takže se vlastně sledovalo 10-leté dítě, 11-leté dítě a 14-letý chlapec. Tak, toto je vlastně obraz dne chlapce, který mu bylo 14 roků, bydlel na severní terase, což je povolená vyvýšená část, byla to severní terase, že? A jezdil do školy do Všebořic, což je teda území města, které je velice blízko takové toho, té nábližce na dálnici, které při oficiálním přivaděči, ale ulici, která vede k dálnici a k nákupním centru. Doma měl ten chlapec, pokud teda se zdržoval, a zdržoval se tam 16 hodin, skoro 17 hodin byl doma. A byl v koncentraci skoro 60 mikrogramů, plus minus, tam vidíte směrodatnou odchylku. Když doma otevřeli okno, vidíte, že najednou se znečištění ovzduší vylepšilo. Tak ono to je prosím vás pěkně, ale vytrvalo jenom hodinu. Takže venku bylo lépe na té severní terase než doma. Upozorňuji, že se měřili PM10, což jsou ty hrubší částice, které ze sebe snadno otřebete a kam patří ty kousky roztočů a tak dále. No, potom bylo ve škole. Ve škole bylo nějakých 6 hodin, nebo 6 hodin byl chlapec ve škole a celkem ta koncentrace ušla skoro 50 mikrogramů a 48. Když ve škole otevřeli okno, ve škole těch Všebořicích, u té trajektorie, jak se na dálnici, naprášilo se. Tak bylo téměř 70 mikrogramů znečištění té krátkodobé koncentrace. Ten chlapec jezdil do školy necelou půl hodinu sem a tam. Když je to sešlo dohromady, tak čekal na té refíži, na trolejbus.
83 mikrogramů bylo v trolejbuse a na té stanici. Takže zajímavé, že v tom trolejbuse se lidi nahustí, každý si přinese svůj mrak, na čechraní oděvy má, že z toho se potřebuje. Ale také tam je znečištění samozřejmě z dopravy, a které proniká veřmi otevřenými, zavřenými, a tak ta koncentrace vypadá, jak vypadá. Pro toho chlapce vlastně byla ta koncentrace nejhorší z toho celého dne. Jinak tady jsem bohužel nespočetla, v čem spal, to mě jsem zapomněla, ale je to vlastně té koncentrace, ve které byl doma. Strašné je, vlastně také sledujeme aktivitu fyzickou, protože když se dítě běhá, tak víc nadýchá. Kdybych chtěla potom počítat správnou expozici, tak si musím spočítat tu aktivitu, kolik nadýchá a tu koncentraci, kterou jde. Jinak ten chlapec toho moc nenadýchal při fyzické aktivitě, 14 hodin seděl. Takže on seděl ve škole 6 hodin, přišel domů a zase seděl, asi u počítač. Zajímavé je, že tady je vlastně zmizel v tom vyhodnocení jeden veliký pík, který určitě kolegyňky postřehly, protože ten byl nějaký 200 mikrogramů krátkodobá koncentrace, byla ve večerní hodinách, já předpokládám, že vařili večeře. Takže něco opekli a bylo to. Tak, to je první osud, první příhoda, první měření personální expozice a hodnocení ve vztahu k expozici. V Litvínově se vlastně sledoval chlapeček 10 letý. A Markétka a kolegyně nastoupily v 7 hodin v rodině a chlapec doma byl v koncentraci, byl tam vlastně 16 hodin, ale byl průměr 21 mikrogram. A dívky říkali, že měli pořád tuštěnou poličku práčku vzduchu. A nevětrali. Čili koncentrace byla perfektní. No. A byla to vlastně nejnižší koncentrace z toho vlastně, že ta domácí koncentrace byla pro mě nejlepší. Ve škole byla koncentrace, on tam trávil více než 7 hodin a koncentrace byla 185 mikrogramů. Takže to jste viděli tu křivku vlastně těch krátkodobých koncentrací, jak se zvyšovala během pobytu ve škole. V dopravě to celkem ještě ušlo 45 mikrogramů, to jezdila autobusem, že? Z Janova do školy. Školní školní autobus, to je v Americe, krásné. Tak ve školním autobuse ta koncentrace ještě jakž tak ušla. A je to zajímavé, že v ústeckém trolejbuse je to neskoro horší. Tak, neřídila to žena, abyš vyvětrala dětem nic takového. No, ve škole při otevřeném okně došlo zase ke snížení koncentrace. A při spánku bylo dítě vystaveno koncentraci z toho celého dne nejnižší, což se jim postarala pračka vzduchu. Takže to by bylo, jinak toto dítě bylo poněkud čipernější, prosedilo 13 hodin, 13,5. Tak, třetí vlastně personální expozice a vyhodnocené ve vztahu k expozičnímu období a k dávkám, které dostávají děti nebo expozičním koncentracím za určité časové období. To bylo to děvče, které bydlo na jednom takovém starším sídlišti Ústí nad Labem a tam také chodilo do školy. Doma měli koncentraci skoro 60 mikrogramů PM10 a holčička strávila doma 16 hodin. Když doma otevřeli okno, koncentrace se snížila na 26 mikrogramů. Bohužel to okno bylo otevřené jenom necelou půl hodinu. Když šla holčička pěšky po městě, a šla hodinu, tedy skoro 2 hodiny, někde pochodovala do školy, ze školy do němčiny nebo do kroužku a z kroužku, tak dostala teda koncentraci 157 mikrogramů. Ve škole měla 73,2 mikrogramů. Jinak, když jsme tam měřili vyšetřovali děti spirometricky, tam nebylo nikde otevřený pokoj. Já nevím, jestli se bojí větra, nebo si myslí, že vycourají teplo a bude jim zima, nevím. Asi pak dáme doporučení. No, ve škole bylo 73 mikrogramů, při otevřeném okně 70, skoro 1 mikrogramů. 90, pardon, jsem slepá. Omlouvám se. 90 mikrogramů a otevřený okno bylo 2,4 hodiny. Je to otázka, jestli to bylo ideální době.
A doma, když otevřeli okno, tak na tom byli líp. Když bylo, já jsem napsala němčina, ale to možná nebyla němčina, by to nějaký zájem, byla to němčina. Když šlo do města na němčinu, nebo jelo? Jelo. Jo, čička do mě na němčina. Na němčině bylo 66 mikrogramů. To bylo v centru kulturáku, že jo, zřejmě. Jakousek od naší práce, moskevský. Ježiš, začínám se bát o své zdraví. Holčička spala v 52 mikrogramech a spala 9 hodin. To což je zdravý spát, ale asi by jim měli větrat, nebo jestli to ve smogu bude, je to otázka. Měli by koupit čističku. No, když holčička luxovala, tak to bylo to asi nejhorší, co mohla udělat pro svý zdraví, přestože udělala to nejlepší, co mohla pro svoji maminku. Koncentrace byla 200, skoro 204 mikrogramů. Naštěstí luxování byla krátkodobá, asi půl hodinová činnost. Holčička byla nejčipertinější z těch všech, 12 hodin seděla, hodinu chodila. Takže to jsou zatím vyhodnocené první tři personální expozice, tak jak kolegyně změřili, jak poskytl, jak vypověděl EPAM a na základě krátkodobých koncentrací a denního snímku se dalo prostě vyhodnout. Tak, děkuji za pozornost. Ten, bych to řekla, smutný obrázek je, protože já používám socku ke transportu, tak jezdí váček z Litvínova do Trpice a pak posledce do Ústí, takže on je vlastně, to je cesta mezi výsypkami, na zádi úzadu vidíte, jak si reliéf českého Středohoří, který je krásný, ale jinak z okna pohled neutěšený. Tak, děkuji. Tak, jsou nějaké dotazy? Prosím. Já bych, jestli můžu se zeptat, podle mě bylo úplně zásadní k těm tabulkám doplnit ještě, jaká bude hlavně ty stacionární z těch manželů stanic. To se prosím vás, tak je to další krok. Jo, určitě. No, to bude jenom musím naprosto stranit. Jak je venku, to je... Jo, ano. Ono to je o tom, že lidé věří. Někteří věří tomu, že vitální je zdravé, ale ne vždy. Ale jinak samozřejmě to vyhodnotíme extra. Se to vyhodnotíme ty průběhy, té zátěže a to ty změřené kotiny. Pak myslím, že tam taky chybělo, ty děti nechodily jako do přírody vůbec tu dobu. No. Já nevím, jestli si děti chodí do přírody. Nebo jízda autobusem, nic předtím, no. Tam se měli. Prosím vás pěkně, to je městský život. To teda prostě. Park, no je pravda, že třeba děti vyžili centru města. A toto se prostě nějak přes jedního období. No. Takže asi v parku by to nebylo pozbuzující. Kromě toho by museli úplně někam jinam, než by a ale jako ten denaturovaný městský život, jak to prostě vidím. Prosím. Blahopřeju perfektním datům, ty jsou fakt výborný. Bude to i krásně srozumitelný pro veřejnost. Takže když by se nám podařilo napsat několik článků do časopisu, které čtou hodně lidí, že by to bylo fantastické, protože to je takový vložně prakticky uchopitelný výsledky vědy. A chtěl jsem se zeptat na tu pračku vzduchu, jestli to byla suchá pračka přes HEPA filtr nebo takovou mokrou, že měli. Říkal mi ho tatínek, asi se s tím rodičem zabývali, že chlapec měl částečně nějaký zdravotní problémy výkladcí, takže myslím si, že si hledali to nejlepší, co teda považovali za vhodné, ale přesně ten typ teda nevím, musela bych se zeptat. Jo, ještě u toho vysavače je taky dobrý, jestli ne membránový ultrafilter na konci vysavače, tady jsou různý kvality, tady některý ty vysavače vlastně mají mikrofiltraci na konci, a to ještě si taky zjistíte, co mají za vysavač. Ale jinak to je úžasně inspirující třeba pro cyklistiku, protože lidem chybí fyzická aktivita, což jste tady taky zjistili. Když se doporučuje jezdit na kole, je to nejběžnější a nejpřirozenější způsob mít fyzickou aktivitu i pro děti a všude. Teď jsou velké spory v literatuře nebo spíš diskuze, jestli cyklista, když jezdí v tom městském provozu, tak jestli on vlastně nadýchá až moc těch partikulí, protože dýchá třeba 34krát víc, než když sedí řidič v autě.
A zase dýchá někde výš, než ten řidič, dýchá dál od hlavního zdroje těch toho prachu. Takže tady by tuhle ten styl výzkum byl velmi dobrý, kdybyste se odchytili nějaký cyklisty. Tohle to je ten denní přesně ten režim. No tak když si kdyžte na ministerstvo, to bude ještě zajímavé. Já jsem měl přihlásit, protože to možná rokovice musí být. Je to velmi dobrý a OECD se tím zabývá, protože z nedostatku fyzické aktivity jsou vlastně největší náklady na zdravotnictví. To ruinuje rozpočty zdravotnictví. A všechny ty civilizační choroby jsou vlastně nejdražší, které jsou nejčastější. Takže proto je ten velký záměr. Fyzicky aktivní a nabrchá trochu poškodlivý, ale prostě být pasivní a sedět doma v čistém vzduchu. Ale dá se udělat taková aktivní sebeobrana, že ten vyspělý civilista už si vybírá ty cesty, kde ty partikule jsou menší, že vedlejšíma ulicema, kdo chce nejezdit tam, kde musí dýchat, tak nejezdí tam, kde je silný provoz, ale jezdí, kde je minimální provoz. Z kopce už může jezdit kdekoliv, protože se nedýchá skoro. Takže v tom se dám, ale tuhle ty vaše data jsou perfektně srozumitelné. Teda nad tím, že ty děti školní prakticky nechodí samostatně ven, což teda jednak plyne z obavy rodičům, že by mohli chtít nějaké výhodně, protože teda i na těch sídlištích, že musíme to dítě samotné prostě nestane po školu, zvlášť teda dítě, který je na tom prvním stupni. Zvlášť v Janově. Ten chlapec z Janova. A to je teda už nejsou ty školce a nechodí na vycházky, takže ani v té škole, myslím, že nemají šanci se dostat nějak ven. A maximálně tak o víkendy, pokud už ty rodiče třeba jsou finančně situované, můžou ty děti z nich tam na výlet. Což teda taky ne, když se je maminka na mateřský, je možné jako taky velmi zajímavé, protože tam je povinnost prostě to dítě dát do počátku, ať je zima nebo mráz nebo vedro a vejít s ním venku, protože to máme všichni na cvičení a asi je to kvůli tomu, že dřív býval ten vnější, nebo jsem myslel, že ten vnější prach je menší než uvnitř, protože to bylo tak nutné, ale by bylo zajímavé to mírně přezkoumat. My jsme zkoumali, prosím tě, na 30 maminka, kde s patologem, ale jaké jsou expozice, je to určitě republikované, když jsme to stáhli z ministerstva a přepojíme to pomočení. To je ještě z historie zdravotního ústavu se sídlem Polině, nyní zdravotní ústav. Takže já jsem říkal, že studentů odbuduje ty výkladní cesty, což je teda taky zase prospěšný, že se to nejsou tak svobodní. Oni jsou takové docela zajímavé z publikace, jak o expozici cyklistů se píše docela dost. Dělají to Dánové, švédský, Brazílie. Četla jsem historický rovák, že nezjistili Dánové podání, že by byly třeba DNA adukty u cyklistů. Ale teď zase ty vyšly do publikace, že by přesně přesně mi to bylo, že to znečištění jako je oslovuje. Takže já vidím, že Jirka Bendl ještě má námět na ještě vylepšení už takhle velmi dokonalé cyklistické mapy Prahy, že tam ještě přidá koncentrace a bude podle toho i fungovat, jak je tam to vyhledávání. Ne, tady je právě to vyhledávání té trasy, tak ještě když to dá vyhledávání trasy jako trasou, kde je málo smradu, teda to bude krásný teda. To fakt je. Jo, pardon. Oficiálním bejtím DFT, to znamená Department of Transport, na informaci nebo na tvrzení, že koncentrace prašních částic uvnitř vozidla je mnohem horší v koloně aut, než když jde chodec a prý dokonce i cyklista jede podél kolony. A já musím říct, že mám teď asi 4 roky problémy dýchací. A úplně nejstrašnější jsou právě, mi to potvrdilo teda i ten váš průzkum, když se rozjede autobus, tak okamžitě nastane dráždění a dávě i kašel. Takže zřejmě i koncentrace v těch dopravních prostředcích a i teda v autě, kde to mám taky zřejmě, to jsou ty částice, co jiného dráždění.
jinak jsem tady chtěla říct kolegovi, že v práci dělala průzkum, jak dlouho se pohybují děti v vnějším prostředí. Paní magistra Soucová Dora, já jsem nemůžu si spomínat. Stejčková. A zjistila, že průměr, a to je mnohem navší ještě než jste zjistili, je co 2 hodiny. Takže převážnou většinu času městské děti tráví v zahraničním prostředí. Já bych k tomu řekl, že ty data jsou sice zajímavý, ale to bych rozhodně opatrný s tou generalizací pana kolegy Bendla, že jste měřili 3 dětičky. Takovýhle cyklisty. Ale i cyklisty. O těch studií samozřejmě byla celá spousta a právě se to vždycky mění těch vlnách. Tady to z té Británie je známý a já jsem to taky citoval, tak mě někde citovali, že prostě řidič v autě vlastně nadýchá víc než kořec nebo cyklista, ale záleží hodně na těch podmínkách. Samozřejmě, když to je auto v koloně, to znamená, že stojíte před tím výfukem, který vám to fouká, tak je to něco jiného, než když je to jako běžný provoz. Třeba teď ta poslední studie, o kterým mluvila Eva Jitriková, to je z Belgie, oni to měřili v Bruselu. A já jsem mluvil s tím člověkem, který to měřil, a ten to měřil na ulici, která je podobná jako servisní magistrál. Tak to je pochopitelné. Já, když v Bruselu jdu, tak jdu o 1 nebo o 2 bloky od té dálnice, abych musel dýchat ten hrozný vzduch, který tam je. Ale zajímavé jsou ty hromadní dopravy. Tam je to i špína možná, že se... Třeba i ty Skandinávci dělali, a ono taky záleží, my se tady bavíme o tom hrubým traktu PM10, který není tak problematický. Třeba Skandinávci zjistili... No. Když se uvažovalo o tom, že se přesně nemyslí na jemnická, tak nastala velký rachot a... Rachot, ano, ale... No, no, o tom, že jemnická se zaujímavá může. No, ale že záleží na tom, složení a zdroji toho prachu. Když měřili Norové a Švédové prach v metru, tak zjistili, že tam relativně hodně prachu, ale je to prach, vlastně ty otěr železa, jehož biologický efekt je úplně jiný, než když měřili to samé, ale v automobilovém tunelu, ekvivalent třeba leteckého tunelu. A ačkoliv tam koncentrace prachu byla mnohem nižší, tak biologický efekt toho prachu byl mnohem vyšší. Já osobně mám teďko... Překožovárený. No tak ono to je na tkáňových kulturách a tak samozřejmě, že tam neposadili lidi. Dělali i z dobrovolníky, že posadili ve Stockholmu do tunelu lidi, dobrovolníky na několik hodin, ale měřil jsem krátce dvě. Tady tunela, že tady máme, který neřil v tunelu. No, já bych možná doplnila, že já bych vás trošku uklidnila, my jsme měřili s těma pražskýma řidičema autobusů, který jezdil po Praze. Tak opravdu ty koncentrace těch polycyklických aromatických uhlovodíků byly nízký. Takže opravdu, abych se připojila tady panu kolegovi, že opravdu záleží, co to je za prach. A za autobus. Autobus, no to je teda další věc, kterou já jsem chtěl říct, že v těch městech, a v tom třeba ty německý, holandský, skandinávský, které ukazují, že v městech typu Prahy je čím dál významnější, protože se utlumují ty lokální toky, zpřísňují se limity pro průmysl, tak je čím dál důležitější ta automobilová doprava i s tím, jak jste počet dýzlů. Takže to, jak jsem tady mluvil o těch hektárů, tak někdy mají program, kdy dotujou, že si do starého dýzla dokoupí to, že benzínový auta mají katalyzátor. To všichni vědí, ale ne všichni vědí. Výchozí auta, kromě těch nejmodernějších, nic podobného nemají. Takže tím, jak narostlo množství dýzlových aut, tak roste vlastně význam dopravy ve městech a Němci to teda subvencují. Podle toho vlastně ta subvence je plochá, to znamená, ne, že byste k dražšímu autu měli větší subvenci, ale když máte drahý auto, potřebujete dražší filtr, tak si ho musíte víc uplatit. A na něco to bude třeba český ministerstvo dopravy ani novináři si to nevšímá. Já to sleduju dlouhodobě a ten problém jízdu se vůbec neřeší v tisku. Přitom jako v ekologicky zaměřených je to známý problém. No, Němci právě v současné době to mají jako jeden z hlavních programů a dokonce
program OSN pro životní prostředí, já jsem tady zmiňoval ten Black Carbon z hlediska klimatu, tak říká, že to je win-win strategy, nejefektivnější opatření, které zároveň pomůže zdraví a klimatu, tak v těch chudých regionech, typu jihovýchodní Asie, Afriky, je změna těch kamen, na kterých oni si topí, které na kterých oni si vaří, ne, tak se většinou nekrokomu, nebo návod kvalitě. A v těch rozvinutých zemích je to doprava na mutování filtrů na nejenom auta, ale taky lokomotivy, lodě, prostě motory z je katastrofa, že my jsme jako stavě s Virgin Sečekou, která dělá nevětou paseku proti jiným druhům dopravy. Druhá věc je ta, že podle limitu, horního limita, horního limitu z poslední za takový hody se zamatuje nižší sazba než za benzín, protože ještě na to je mírně výhodnější než ten benzín. To je další absurdita, oni říkají, podporujeme mobilitu, obchod a tak dále. Je to občan dívat se na to lidského zdraví, ty filtry, až třetí věc je to, a ovšem zdá se, že jsou pro mě větší a státky a takovýci vlastně zjistěho vezmé v tomhle stěhu. Já bych jsem hlavně to bylo opatrné, protože například ty motoráky, které se u nás používají, nebo dieselové lokomotivy, jsou obrovským zdrojem takových částí, takže čekat na takový nádraží, tam, kde mají nastartovanou lokomotivu nebo motorovej vůz, tak to je plynová komora. A já bych jako byl opatrný s těma automobilama, protože třeba lodní doprava u nás tak oblíbená, je obrovským zdrojem znečištění prachem v Evropě, zabije 50 000 lidí v Evropě emise z lodní dopravy. Takže jako jo, u nás je to jiná věc, ale byl bych opatrný v těchto zase generalizací. Jako, ano, Praha má problém s dopravou individuální automobilovou s nákladňáky, ale ty takové částice jdou zrovna tak, jdou ze stavební techniky, mimochodem loni první stanice, která překročila lejny nebo vyčerpala kvótu překročení denních limitů v Praze, byla stanice nikoliv na severojižní magistrále ani někde v centru, a bylo to Praha Veleslavín, a bylo to proto, že se tam stavilo metro. A je tam obec staveniště, Jirka mě to kritizoval, že jsme k tomu vydali tiskovou zprávu, ale ta stanice ještě před třema lety patřila mezi nejčistější v Praze. Ale poté, co se tam začalo stavět, tak ten počet dnů s překročením limitem dramaticky stoupl. Vidí je, že poté, co jsme tu tiskovou zprávu vydali, tak z webu ČHR tahle stanice zmizela, takže nevím, jestli se tam neměří. Ale... Když jsem stavěl tunel železniční zadního nádraží na Vyšehrad, tak v té době bylo nejvíce zaprášení v Čech. Já to mohu věřit, protože třeba Vídeň nebo některé švýcarské kantony zavedly, že na území města nesmí se používat stavební technika bez těch dieselových filtrů. Rakousko už k tomu, když to město Vídeň neobhájilo, tak prosadili to, že celou národní rakouská vyhláška, která to umožňuje. Ale proč to říkám? Já bychom si tady kritizovali, anebo říkali si, tenhle zdroj je horší než tenhle, ale v tuhle chvíli běží konzultace Evropské unie k nový politice ochrany ovzduší. Nevím, jestli o tom víte, máme na to ještě asi měsíc. To věcí. Já pošlu odkaz, může se to pověsit na web služe, a evropské nevládky koordinujou jaksi připomínky k tomu, nebo udělat jakoby nabídkový list, aby jste to nemuselo celý zapisovat od nuly, takže by bylo dobrý, jste tady z různých nevládních organizací nebo institucí, je tam možné připomínkovat jak za instituci, čili třeba státní zdravotní ústav. Tady jsme státní. Jste jaký? My nejsme státní. Vy jste zdravotní ústav. Zdravotní ústav se sídlem už nějak. Tak to se omlouvám, takže zdravotní ústav se sídlem jistý nadhledem, třeba tam je kategorie institucí, pak je tam kategorie jednotlivců, a pak je tam kategorie jako nevládních organizací. Takže všechny tyhle možnosti jsou k tomu připomínkovat. A ta non-road mobile machinery, to je tady to
jak jsem říkal, ty padry, nesilniční mechanizace, padry, buldozery, se tam řešit, nebo měla by se tam řešit taky mimo jiné podpora jako jiných zdrojů, jako doprava, měla by se tam řešit taky spalování z menších zdrojů, znečištění. A je třeba říct, že druhá strana nespí, Evropská průmyslová asociace, tak jak se podařilo získat výjimky odložení platnosti limitů pro velký zdroj znečištění, tak žádá flexibilitu. Zatímco WHO, nevím, jestli jste to zaznamenali, 31. prosince WHO zveřejnila předběžné výsledky z takového průzkumu, kdy žádá zpřísnění limitů pro prach, zpřísnění limitů pro oxidy dusíku, tak průmyslové asociace žádají more flexibility, což znamená, že limity třeba budou nezávazní, že nebudou právně vymahatelní a takovéhle věci. Čili můžeme se diskutovat, co vyřešíme v Praze, ale pokud prohrajeme tuhle bitvu na evropské úrovni, která tenhle rok poběží, tak nám hrozí velký problém. Pardon. Já bych chtěl využít tý situace a prosil bych o radu. Po vzoru Londýna, Dublinu, Glasgowa, kde je taky neměly vybrané vysoký koncentrace prachu z uhlí, těch lokálních topenišť, tak oni to tam vlastně ta města si zakázali, vlastně legislativně to nějak ošetřili a skutečně to Dublinu, teď vyšla tiskovka, že ušetřili tolik a tolik životů, protože už 11 let to mají zakázaný. Jak byly ty data předchozí době, tak tam pořád výrazná část prachu pochází z uhlí. A chtěl jsem se zeptat, vlastně to v našich rukách, může Praha 4, to je 130 000 město, udělat si teď nějakou vyhlášku, nařízení nebo něco, že do dvou let zakáže na svém území topinky, nebo to může udělat jenom magistrát, A nebo obce to můžou udělat? No, obce je Praha, ne? A nebo aspoň Praha 4 může požádat hlavní města, aby to udělal? Požádat může, co bylo to? Ale jsme neřešili teoretický problém, můžeme se vrátit na právníky, ale jde o to, jestli je politická vůle, že by opravdu třeba Praha 4 do něčeho tak uvažovala, nebo to je čistě? To je politická vůle na zastupitelstvu, neřežba, zelených většinou. Ale ty to mají kolik procent? Někdy se dá, jako když se má schovat rozpočet, dosáhnout hodně i ve 4 lidé. Takže tam, jak v podstatě, jaký mechanismus byl asi nejlepší, že by se přihodila Praha 4, aby si udělala studii, jak by mělo vypadat opatření na ukončení spalování uhlí peněz po vzoru třeba Dublinu, nebo máte s tím někdo něco? Že bych to studoval, podle mě názoru to nejde, protože je bez státu na bezmocním zákoně, protože obce mají například zmocnění v zákoně o toší, že můžou vyhláškou zakázat spalování některých druhů paliv nekvalitních na svém území. To můžou. Ale není tam nikde řečeno, že můžou zakázat veškerý spalovací zdroje na termín paliva všem lidem na území města. To musí mít speciální zmocnění v zákoně, a takže napřed potřeba v tom parlamentu a pak teda okrajit do těch měst, anebo to vznít lépe rovnou parlamentu, jiným opatřením. Jak to můžu nabídnout, to tak na britský právníky, jak to mají teda všechno Británii, pokud byste to vážně chtěli posadit. Tam mají zákaz ve 13 countries, nebo kolik? Ano, mají. No, ale mají dotovaní sociálně panelu. Ale to bych se na vašem městě zjistil, jak to je významný na tý Praze 4, jestli to tvoří lokální topeniště 1% nebo 70%. Znamená, že by se to zavřelo, udělalo v Ústí nad Labem, je podle mě naprosto nerealistická. Ale v Británii to paradoxně začalo county, kde jako to neudělali, protože by tam měli velice špatný ovzduší, ale že měli poměrně dobrý a nechtěli, protože se tam objevili lidi, kteří to kazili. Tak tím to by zasekli. A pak teprve to převzali okresy, kde to bude jako vážné, jako důvodný problém.
realita tam 4 je tomu blízká, že tam tak odhadem 5% vidí každý život těm ostatním. A většinou je to z zlenosti, z hlouposti, není to, že by to byl sociální problém. Kolegyně budou měřit lokality, jako 4 lidé. Kde jsou lokální na poniště a on jde měřit osobní hlouposti. Obávám se, že jsou mimo Prahu ještě obce, kde to prostě je dokonce jako jeden člověk, kterým se zdaří jako vždycky to svojí. U nás jsou všichni. Jedeš do Hlavé a koukáš. Já bych si dovolil pomalu teda jako trošku se počasí, takže skončit. Já vám děkuji všem za přínos na diskusi. Tak já taky děkuji. Já jenom ještě mám jedno varování, když takhle se měří ty koncentrace, abyste nedopadli jako vaši kolegové v Göteborgu, kteří tam taky měřili koncentrace v tom tunelu silničním. A asi během půl hodiny, co začali měřit, tak dopravní zpráva byla, aby si řidiči dali pozor, že utekl nějaký člověk z blázince a běhá v tom tunelu. Plášti. Takže vám přeju pěkný večer, nashledanou a příště si přijďte poslechnout o horní výřetíně a prosím členy Stuže, aby se v hojném počtu dostavili také na valné shromáždění, aby jsme byli trochu reprezentativní, když jsme usnášení schopni. Já jsem vám do toho vstoupila, tady s foťákem, mě to nedošlo. To nevadí, ono to jde, ono to, já to musím vypnout. Podniky říká pan starosta Holeček, že...